Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina a já tu mám dneska jako hosta Honzu Hovoru. Čau. Což je můj spolužák z základky a dneska velmi úspěšný podnikatel v oblasti umělé inteligence, AR, VR. Má za sebou herní průmysl, tak o tom si všem budeme povídat. Dotkneme se taky Tesly a tak dále, takže opravdu hodně zajímavý rozhovor. Moc se na to těším a doufám, že si ho užijete s náma. Tak pojďme rovnou na to. Takže Honzo, prosím tě, jestli bys nám mohl trošku nebo divákům vlastně jakoby přiblížit tvoji jako osobní kariéru, protože už to je docela zajímavý. Ty jsi nějak začínal v Bohemce, nebo jak to bylo? Jo, on to začíná ještě o trochu dřív. Já jsem prostě strašně jako furt toužil po těch počítačích, že jo, a furt jsem mořil ty rodiče a to, a můj děda byl slavný vědec, jako významný celosvětově. Takže jak jsem bylo dovoleno občas vyjet do zahraničí, protože si to nemohli dovolit do tady držet. Takže prostě, když jsem mořil dostatečně dlouho, tak jsem dostal jako svůj první počítač Atari ST. A od té doby mě nikdo neviděl. Se s ním jako zavřel doma a prostě něco kutil na tom STčku. A vlastně to STčko mě přivedlo dohromady s lidma, který pak založili Bohemku, protože velká část jakoby zakladatelů Bohemky byli vlastně lidi v tehdejším Atari klubu, který se motali kolem JRC a vlastně programovali na ty Atárka. Takže vlastně ta historie je hrozně jako dlouhá, protože to, co lidi dneska znají jako Flashpoint a Armu, tak to mělo jako základy v hře, která se jmenovala Gravona, která vznikla pro 32-bitový jako Atárko, pro Falcona a částečně pro konzoli v té době Jaguara. A já jsem vlastně se s těma lidma znal ještě, jako když jsme jezdili na Atari mese a vyměňovali jsme si diskety a tak, jo. Takže vlastně ty lidi se znali dřív, než vznikla Bohemka jako taková. A jenom teda pro upřesnění Bohemia Interactive, teda se to jmenuje? Bohemia Interactive, no. Jasný. Ono, že jo, vznikla Bohemia takhle. Nejdřív vlastně to vzniklo jakoby pod JRC, to byl v té době obchod, který prodával hry. Ten je pořád, ne? Já ti nevím, jestli pořád, já mám pocit, že to jako někomu prodali asi před rokem. Jo, vlastně ale nějakým Polákům. Ale hlavně vlastně, ono už delší dobu, ještě když to JRC byl jako JRC, tak ty lidi, kteří ho zakládali jako Slavik Pavlíček, už tam myslím jako nebyli, že to někomu prodali, já už nevím, jak ta historie byla. Ale v té době prostě já jsem jako kupoval samozřejmě ty Atárka v tom JRC, protože, nebo to Atárko jsem měl od dědy, ale ty monitor a ty věci kolem toho. Hry, když to šlo, no taky v té době jako se co se nedal koupit, spíš se tak jako různě kopíroval mezi lidma a tak. A dělali jsme herní časopis, který se jmenoval Alert o Atárkách s některýma lidma právě z té komunity a znal jsem se právě jakoby vlastně s klukama Španělovic a to skrz to JRC a skrz ten Atari klub. Jo. Takže jakoby potom, díky tomu vlastně oni, když ve dvou vlastně jako bráchové začali a bydleli v takovém domečku někde v Modřanech, tak já jsem vlastně jim dělal grafiku, jezdil jsem za ním, že jsme se jako znali právě už z těch dob. Jakoby, jo. To už samozřejmě tohle bylo na PCčku, ale my jsme se prostě zdali z dob ještě těch 16-bitových počítačů. Jakoby, jo. Jo, ty bráchové Španělé, to jsou vlastně jako hlavní zakladatelé teda Bohemia Interactive. No. A Ondřej už tam taky není, ono už ta firma je úplně jako jiná, že jo, obrovská, ale tenkrát, když to začínalo, tak vlastně oni dělali jako bráchové, ten Marek s tím Ondrou. No a já jsem vlastně jako třetí člověk se tím přidal, který jako dělal grafiku, že jo. No a potom se tak jako nabalovalo, až to vyrostlo do dnešního giganta, že jo. A mezi tím prostě samozřejmě ta firma jako jak dělala ty vojenské hry. A to taky bylo zajímavé, my jsme vlastně jako ani nechtěli dělat moc vojenské hry. My jsme vlastně chtěli udělat jako nejdřív úplně obyčejnou střílečku. A až se to zvrhlo. Furt to bylo jako realističtější a realističtější, až to vzniklo jako Flashpoint. A potom ten Flashpoint vlastně, jako si řekli vojáci, že je vlastně docela dobrý na trénink a takhle vlastně vzniklo úplně jako taky náhodně, jako ta druhá část té Bohemky, ta armádní, ten BISim, jako byl.
No já teda musím osobně za mě říct, nevím, jestli diváci třeba hráli jako operaci Flashpoint, to byla vlastně ta první, že jo? Operation Flashpoint, to byla vlastně první ta Gamesa. První, jako no, my jsme ve skutečnosti úplně první hra, která vyšla, nebylo Flashpoint, ale Mrazík. Protože my jsme jako v té době ještě s nějakými lidmi jako dokončovali takovou jako adventuru kreslenou, kterou udělal, myslím, Karel Matějka a ještě jeden člověk, Loušek se jmenoval, ten dneska je, dělá prostě Space Engineers nebo něco takového. A my jsme si na tom potřebovali vyzkoušet motion capture. Takže jakoby jsme koupili motion capture do Flashpointu, že v té době byl Flashpoint téměř hotový, ale nebyly animace. A aby jsme jako na něčem vyzkoušeli ten motion capture, který jsem já tady vlastně jako první optický motion capture vůbec stavil, jakoby od Vajkonu ve střední a východní Evropě, tak vlastně jsme ho použili na rozanimování těch dvou hlavních postav v tom Mrazíkovi. Takže jako první ve skutečnosti nevyšel Flashpoint, ale Mrazík. A to, chvilku potom vyšel To Flashpoint. Se bavíme o tom, jak máš takhle na sobě ty kuličky jo, svítící. Jo, přesně a tak. Vlastně jakoby, jo. Přesně tak. A tahle technologie se jako používá do dneška. Samozřejmě jsou to jako lepší kamery, jsou lepší kuličky, jsou menší, nebo dneska to třeba jsou ledky a ne kuličky a tak. Teď zrovna byla ta aféra s tím Zuckerbergem, kdy on jako slavně ukázal ty avatary s těma nohama, že jo, a pak se ukázalo, že to je celý obraný na mockupu právě. Tak to je ta technologie, no. Že to je jako fake, teda. Že to je fake, no, že to ještě furt nemají. No, k Zuckerbergovi se pak dostanem, to je to, no. Co mě hodně zajímá. Ale každopádně dobře, no, já jsem chtěl říct, že ty, kdo to neviděli, tak jako za mě operace Flashpoint je asi nejlepší česká hra jako vůbec. Možná se jakoby trošku jako s mafií, ale mně se tam na tom hrozně líbila ta svoboda, jako jo, že vlastně tam si opravdu mohl jako desítky kilometrů. Jo, já jsem třeba vyhrál jednu misi tak, že jsem prostě jako že jsem si ukradl auto a s tím jsem ujel prostě úplně na druhou stranu ostrova, kde evidentně vy jste nepočítali s tím, že tam někdo bude. To jsem zrovna chtěl říct, že to bylo strašně složitý pro ty designery, protože prostě tím, jak to vlastně není jako předskriptovaný, že jo, tak ošetřit všechny ty šílenosti, co ty hráči udělají, je vlastně hrozně těžký. Jo, a tam jsem ukradl vlastně, tam jsem se normálně na několikátej pokus jsem se prostříhl prostě do té základny, ukradl jsem tam vrtulník, všechny jsem rozstřílel prostě na té základně. A pak jsem se letěl vlastně na to místo, co jsem měl dělat, že jo, tam samozřejmě s vrtulníkem jsem se tam vybombil, že jo, a bylo vyřešeno. Postavili jde prostě hrát, takže vlastně se snažil jako přechytračit tu hru, ale to bylo na tomto zábavný. No, přesně, podstatě, přesně. Jo. A to je jakoby jedna věc a druhá věc, co se mi na tom líbila, a to prostě, to musím říct, že takový her je strašně málo a v podstatě v hlavě mi tam zní akorát operace Flashpoint a Portál, že jsou tam prostě nějaký jakoby dozvuky té hry vlastně i potom, co to dohraješ. Jakože vlastně jako to, že jsi to dohrál a pak tam vlastně po titulcích prostě se ty kluci vlastně za který ty jsi hrál se jdou v hospodě, to bylo za mě jako úplně jako mega super. Jo, tam byla spousta takovýchhle jako věcí, že tam bylo takový to, jako tam byly ty citáty váleční, že jo, když tě trefili a byly tam prostě, že jo, když někdo sčítoval, se změnil vracka, jo. Tam byla spousta, tam byla takových, já myslím, že je strašně moc pořád ještě různých jako schovaných prostě věcí v týře, které možná lidi do dneška jako nepřišli, protože my jsme tam prostě Easter eggy se tam narvali, jako no, tam bylo, a takový, že jako vlastně se na něm možná ani jako přijít nedalo, jo, že to byly prostě úplný hovadiny, jo, že jako, já myslím, třeba modeloval prostě nějaký auto, nějakýho zila ruskýho. A tam, že jak jsou takový ty stínítka proti slunci, tak ty samozřejmě nejdou v té hře vůbec jako svodendat. No ale stejně jsem za ně zastrkal nějaký fotky. Takže jestli to někdo viděl, tak jedině nějaký modeře, když to nahráli jako do... Jo, takhle, že vlastně jako za to stínítko, že byly schovaný fotky. Jo, tam bylo takovýhle kravin hrozný množství. Jo. Já vím, že jednou na to snad nějak přišli, že... Třeba se dělalo jako, že jsi měl vymodelovaný barák a na něm byl komín a prostě zase do toho komínu se jako v podstatě nedal dostatečně, když jsi vzal volnou kameru a lítal kolem toho, tak tam jako kamarád vlastně namapoval jako vylejzajícího Santa Clause prostě, jo. Tak už se tam byl takovýhle kraven, byly mraky. Stejně jako byl takový jako cheat, že když si hrál Flashpoint přesně 24. prosince na Vánoce,
A tak prostě v 0000 se všechny smrčky jako rozsvítily a objevily se pod nima dárky. Jo. A bylo to asi minutu a pak to zase zmizlo. A taky si tam to jako mraky. Jo, že, jako určitě jako jsem si skoro jistý, že se možná některé ty věci ještě ani nepřišlo. Jako, jo. Tak třeba tady něco odhalíš. Jako, možná, jo, ale já z toho už taky spoustu nepamatuju. Jo. Ono je to že, 20 let, jo, ale, no, ale že tam letí no. To, no. No takže ty jsi teda tím pádem byl jakoby chief designer? Teda, ne, já jsem byl, no to takový, že to taky vzniklo jako chaoticky, ale v podstatě nejdřív jsem dělal jako grafiku, jsem opravdu jako modeloval a dělal i ty textury, pak samozřejmě přibývali lidi, tak už jsem ty lidi začínal spíš jako řídit ty grafiky, že jsem jako byl hlavní grafik, nebo jak to, ale ten technický, jo, ne ten jako, protože ten Flashpoint i ty army, to jako není o dělání nějakých jako maleb, jo, o tom, jak to bude jako vypadat, to prostě je realistický, takže to šlo spíš o to jako zvládnout ty technologie, takže já jsem potom stavil ten optický mockup, pak jsem dělal laserový skenování. Teď v té době jakoby samozřejmě ty polygony, až na to museli hrozně, jako ty karty byly slabý, jo, takže se řešilo, jak potom třeba z těch skenů to dostat do té low poly grafiky, takže nějaký konverze z high poly modelu do normálových map, jo, takovýhle věci. Vlastně jsem se hodně podílel na návrhu těch nástrojů, protože v té době vlastně ty 3D softy byly jako dost nepoužitelný, protože ta grafika real time musela je hodně low poly a to 3D studio na tohle nebylo dělaný. Jo. Takže my jsme si museli napsat vlastní modeláře a vlastně navrhnout celý ten nástroj k tomu. Jo. Ono vůbec, jako celkově v tom herním průmyslu je ta toolová pipeline jako strašně důležitá. To si málo kdo uvědomuje, že i když jako třeba dneska spousta lidí používá nějaký externí engine, jako je Unity a Unreal, nepíšou si vlastní engine, tak pořád kolem to je hrozný práce s těma toolama. Jo? Mm-hmm. Takže jako třeba polovina programátorů jako takových nedělá přímo na té hře, ale dělá na nějakých nástrojích. Jo? A v té době to bylo ještě horší, protože jako ty, všechno si člověk musel na to zkusit z nuly. Mm-hmm. Je to hrozně vtipný, protože mě se asi před dvěma rokama stalo, že jsem prostě potřeboval nějaký data z Aera vodochody a oni se mě ptali, v jakém formátu je potřebujeme. Jo? A teď mi poslali seznam formátů, který umějí. A jeden z těch formátů je ten, který jsem já spolu vymyslel. A je to proto, že mezi tím se z té vojenské bohemky stal jako celosvětový standard. Aha. A prostě ty vojenské firmy jako používají to VBS jako na, jo, na cvičení a na podobné věci a to VBS používá nějaký prostě formát, který jako se převzal z toho objektivu, který bychom jako vyvinuli pro to modelování Flashpointu, který používá ta modelářská komunita. Takže když jsem viděl ten seznam těch formátů, říkám, tak tenhle. To je můj. To je můj, no. Ty krása, tak to je hustý. No a to vlastně má ještě pokračování, tahle historika, teď jsem měl nějaké jednání s BAE právě, že jo, a to BAE koupilo tu vojenskou bohemku, že jo, už to je taky nějaký pátek. No. No. A pak jsme se bavili, říkal jsem jim o téhle historce, a že teda tam bylo to P3D, tak oni se tomu jako smáli, že to je super, že jo, protože používají ty nástroje z té bohemky. A já říkám, víte, co to je to P3D? Ne, to používají to, že jo, furt všichni. A kam to je Poseidon 3D, protože ta první hra se měla na původně Poseidon. Jo, takže to je vtipný, že jako vlastně oni používají některé věci a ani nevědí, jako to vlastně znamená, že jo. A to je teda, jenom abychom si to dokázali vlastně jako představit, tak to je jako teda formát, ve kterém se dají přenášet jako 3D světy, jo? Nebo... Modely, tohle bylo na modely. Jsme prostě modelovací nástroj, jestli chtěl třeba v té autě, měl to auto, s kterým jsem tam jezdil, tak se to auto musel někde vymodelovat a na to byl takový jako modelovací tool, kterým jsem jmenoval objektiv a ten prostě ukládal soubory do tohletoho formátu. A potom jako tyhle ty data vzali a ty se nějak jako binarizovali, takže samozřejmě potom jako ta hra, když to načítá, tak už to nenačítá jako v těchto formátech, ale má to jako zabalený mnohem jako víc jako v sobě, jo, zbinarizovaný ty data po tak jako velkých souborech už, ale ty grafici, když na tom pracují, nebo ty modeři, tak z toho objektivu to ukládali v těch P3Dčkách. Jasný, no. No a teď vlastně potom, že jo, ten Flashpoint
začal mít jako, ty jsi to tady už trošku nakous, ale ten Flashpoint začínal mít jako úspěch vlastně v vojenském prostředí, že jo? Tak. Ono to bylo tak, že prostě já si už nepamatuju ty jména těch lidí a tak, ale v podstatě mám pocit, že prostě v Austrálii byl nějaký člověk, který jako se mu to hrozně líbilo a zároveň pracoval jako v armádě a jako prostě upravoval, dělal si nějaký mise v tom Flashpointu a ukázal jim to tam a oni už tenkrát měli nějaký oddělení digitální, který se těma simulátorama zabývalo a vznikl vlastně na základě toho postupně vzniklo něco, co se jmenovalo Bohemia Interactive Australia jako BIA a ta začala pracovat na tom BBS, na všech těch věcech a potom po nějaký době, rocích, jakoby spolu s Czech Investem se ta BIA přesunula zpátky do Čech, změnila se jako na BISIM, Interactive Simulations a už to byl jako separátní subjekt, který prostě dělal tyhle ty vojenský jako simulátory. No. A potom po nějaký době se to jako i majetkově oddělilo, jo, že už to vlastně jako nepatřilo do toho holdingu, to tý Bohemia Interactive. Nějak to koupil, nebo částečně koupil, ale teďka už zase nevím, že to je všechno historie. Fond, který se jmenoval Riverside a ten to po nějaký době prodal tomu BAE. Takže dneska ten BISIM je součástí toho BAE, toho jakoby britského nadnárodního gigantu, který prostě dělá všechno od ponorek po satelity. No, takže to je tak jako hodně ve zkratce ta historie, jo, jak to jako šlo. No a dneska Bohemka jako furt dělá ty hry a tohle to už je úplně oddělený. No. A hele, ale člověče, o tom jsem slyšel zase od jiného kluka, s kterým já jsem byl v kontaktu vlastně v Dellu, když jsem byl, tak Bohemka vlastně odebírala od Dellu a já jsem tam bavil s jedním klukem, který právě mi říkal tenhle ten příběh, že byl nějaký ten Australan, který byl jako fanoušek té hry. No. A řekl jako, hele, já pro vás budu jako pracovat prostě jakoby v uvozovkách za jídlo a pití nebo za ubytování. Vůbec už nevím, jak to bylo. Já přemýšlím, jak se vlastně jako ten kluk... Fanoušek. On se jmenal David, ale už jsem na příjmení. Takže to jsem ani nevěděl, že teda to je ten, kdo vlastně v podstatě stojí za tím založením ty jako no vojenské divize. Ten už tam taky žád dávno jako není. Jo. Ono jo. Samozřejmě jsem mezi tím jako změnil lidi, vstřel se taky... Taky mezi tím proběhly nějaký soudy s Codemasters, kdy jako Codemasters se snažili tuším nějak prodávat ten Flashpoint jako sám nějakou americkou firmu, jako přebarvený jako simulátor a nesměli to podle smlouvy dělat a vlastně nám tím konkurovala. Teďka já nevím, jestli tohle tomuhle došlo předtím, než vzniklo to VBS v Austrálii, nebo to bylo až potom, to už si jako nevybavuju. Jak to jako časově. No, ono, potom to si právě jakoby nakous to, že potom to vlastně ta Bohemia Interactive se prodala teda Codemasters, že jo? No, neprodala. Ono to bylo tak. Vždycky ta historie vzniku je strašně jako trnitá. Jo? To prostě bylo tak, že vlastně my jsme dělali něco jako tu hru, ten Flashpoint. A původně měl vydávat úplně někdo jiný. Původně měla vydávat americká firma Interactive Magic, tuším. A než jsme to dodělali, tak tahle firma jako zkrachovala. A to byla firma nějakých bývalých vojáků mimochodem, jo. A ta zkrachovala a prodali práva. A teď nevím, jestli komu, myslím, že Ubisoftu, snad to nepletu. Tam ono to není důležitý. No a Ubisoft v té době dělal jako dětské hry, hlavně nějakého Raymana a takovéhle věci, že to jako nechtějí. Jo. Takže jako jsme zase byli ve vydavateli, vypadalo to jako dost blbě. No a potom se podařilo vlastně, že to nějak jako... Já nevím, jestli jsme ty práva odkoupili od toho Ubisoftu, nebo oni to koupili přímo, ale prostě to koupili, dostali jsme se jako Codemasters. Jo? Ale ne jako firma, ale jako ten titul. Takže oni potom měli jako práva na ten titul. Jo, tak takhle to vzniklo, protože potom byl vlastně Flashpoint 3 a ten teda jako jsem nedohrál, protože to už vlastně jako by s tím nemělo moc nic společného. No to dělali úplně někdo jiný, to dělali prostě v Codemasters a to právě bylo tak, že oni neměli tu technologii, oni měli to jméno. A jo, takhle, tak proto. Jo, a vlastně ono to bylo takový, že to hodně jako vybudilo vlastně nás tenkrát, aby jsme jako byli... My jsme jim konkurovali, byli jsme jako lepší, takže, ale tím vznikla Arma, protože my jsme nemohli používat ten název. Jo, takhle. Jo, jasně. Takže vlastně jakoby potom
potom vlastně, vlastně se to jako, tohle to se stalo a jako ty vztahy byly prostě komplikovaný, zase v tom Codemaster se taky vyměnil lidi, někdo do nich investoval, někdo je možná koupil, že už tam vlastně to původní vedení ani nebylo, jo. Ty, co dělali takový ty slavný Dizzy a ty auta, tak, který byly fajn, tak už tam najednou nebyly, jo. Prostě se to tak jako nějak všechno zkomplikovalo, posunulo, že jo, v tom čase. No a oni prostě jim patřilo to jméno a nám patřila ta technologie, takže my jsme nemohli už vydávat jako další Flashpoint 2, 3, 4, to mohli oni, ale zase neměli tu technologii. No. Takže vznikla jako ARM Assault po Flashpointu a pak už byly ARMy. No. A vtipný bylo, že potom po nějaký době my jsme tenkrát jako udělali patch na starý Flashpoint a přejmenovali jsme ho na ARMu. Nula. Jako, že lidi, co měli tu hru třeba 10-15 let, vyšel patch, který některý věci umožnil a zároveň to přejmenoval. No a to už taky je historie. To budu muset zase nainstalovat. Třeba říct, že já jsem z Bohemky odešel někdy 2011. Něco takového, takže ono to zase se baví. Moje vzpomínky jsou jako 10 let přerušený teďka, jo? Že no, to mi teď připomíná, že on ten vlastně první Flashpoint v podstatě byl takový jako remake toho 68. Že jo? Vlastně jako kdyby v podstatě Rusáci, to byla taky studená válka, no. No, studená válka, kdy Rusáci vlastně jako zabrali to území a ty jsi tam jako, což je teďkon docela... Jo, no. Docela aktuální téma, tak... To je zajímavý, že my jsme se jako často dostávali do takovýchhle jako situací komplikovaných, aniž bychom jako je chtěli, jo, že se stalo třeba, že ještě s Flashpointem třeba cvičili jako iránský revoluční gardy. A byl z toho malér, jo. Ale oni se kupovali jako hru, jo, my jsme to jako nějak nedodávali, jo, prostě. Jasně. Potom bylo, si pamatuju, a to byly furt takovýhle různý jako takový průšvihy, jakože nějaký prostě islámský stát si dělal videa v armě a potom to vydával jako ve zprávách jako realitu. Jo, jasně, no. Protože ty novináři nepoznali, že jo, když to bylo dostatečně roztřesený a rozmazaný a pořád takový, no, prostě v Číně nějakou dobu to bylo zakázaný, že protože si v tom fanoušci udělali jako čínskou lidovou armádu a potom si v tom dělali nějaký mise, že jo, a nic jim se to nelíbilo a no a největší malér byl potom ty kluci v tom Řecku, že jo, v tom vězení, jako, že obvinili z toho, že tam dělá nějakou špionáž. Takže to byl vlastně potom, to byl jeden z důvodů, proč potom se jako ta vojenská část úplně jako prodala pryč, protože pořád jakoby vždycky někdo jakoby vzal něco z té hry a pak to jako spadlo na tu vojenskou firmu. Jasně. A naopak, jo. A bylo to takový jako nepříjemný, neustálý jako balancování na hraně nějakého průšvihu, který nikdo jako nechtěl, ale stal se, jo. Takže nakonec vlastně to bylo takhle, no. Myslím, že to bylo jeden z důvodů, nebo hlavní, proč se to pak jako úplně rozdělilo, no. No a teda ty jsi říkal, že jsi odešel a ty jsi teda založil Pocket, nebo... Já jsem už měl jako intermezo, kdy jsem jako se pokoušel o nějaký mobilní aplikace, takovou jako, a vlastně to už taky bylo, ještě se to jmenovalo AR-ko, nikdo neviděl, že to je AR-ko, vlastně, že to AR-ko bylo, to byla taková marketingově, lokalizačně mobilní platforma na prostě s QR-kodama, akorát, že v té době QR-kody nikdo jako nechtěl, to vlastně to bylo, přišlo to jako o x let dřív, než to mělo přijít, ale nakonec jako to vzniklo z toho, já jsem to pak prodal prostě tomu druhému společníkovi, vznikl z toho nějaký systém na lokalizovanou prostě reklamu a myslím, že jako Prima potom to používala jako tu herní aplikaci, jak ty lidi jako interagují s tou televizí, tak to bylo vlastně tohleto. Jo? Takže to, ale to už jsem tam v té době nebyl, oni z toho potom jako rebrandnuli a udělali z toho prostě pro Primu nějaký takovýhle systém. No a já jsem potom nějaký nemocnej a přišly takový ty braille VR-kový první, do kterých se dal ten telefon. Aha. A mně to přišlo jako skvělý, že konečně jako lehký braille, jo, protože my jsme nějakou zkušenost jako s VR-kem měli už v Bohemce. Jo. A bylo to všechno strašně drahý, strašně těžký, jo, prostě. No a tohle to... Obnovovací frekvence asi napitá. No a rozlišení prostě hrozný a stálo to šílený peníze pro vojáky, že jo. A já jsem říkal, hele, to je super, doba toho VR-ka začíná přicházet, já prostě se chci vrátit k grafice. A mě už, jako ten já jsem totiž původně chtěl dělat něco jiného, jo. Já mám vždycky jako šílený nápady, které jsou od 10 až 15 let dřív, než jako je připravená ta společnost to jako adoptovat, jo. Takže původně ten systém na ten marketing byl vymyšlený tak, že jsi mohl nakreslit znak,
jo, na displeji. A ono ti to podle toho vyhledalo nejbližší místo a mohl si s nějak interagovat. Že třeba bylo v době, kde ještě nebyly hodinky. Jo, takže ono by to bylo třeba dneska skvělý. To dělat jako na hodinkách. Jo, a spojit to s nějakým ARKem, jenomže v té době neexistoval žádný ARKit. ARKor, jo, nebyly hodinky, na které bys to nakreslil, musel si, jo. A lidi, byl obrovský problém vůbec přesvědčit jako obchodníky, aby si někam vylepili QR, protože říkali, proč tu mám ten hnusný rozsypaný čaj, že jo. Kde dneska jako to použijí všichni na placení a na všechno, a nemají s tím žádný problém a tenkrát s tím měli všichni jako mentální problém a já jsem jim říkal, ne, to je budoucnost, prostě to, takhle to bude, jo. Ne, prostě, no. Takže to je vždycky můj problém, že já jsem vždycky jako o těch 10-15 let napřed, než je zbytek světa, jako jo. No a takže přišlo to VR-ko a já jsem říkal, hele, já už mám dost toho boje s větrnýma mlýnama v tom marketingu a v tomhle s tom. Já se chci prostě vrátit k počítačové grafice, protože to je jako moje jako doména. A zase jsem vlastně začal jsem ten Pocket a původně jsme chtěli dělat jako ty věci pro ty vlastně lehký VR brýle, ale jako bylo vidět, že ten Samsung jako to má jenom jako prodejní kanál, aby prodal víc telefonů a že vlastně není žádný zájem to nějak rozvíjet tu technologii. Já potom v té době jsem ještě spoustu věcí jako samozřejmě nevěděl, takže potom, když člověk přečetl takovou tu slavnou knížku od jak založil Oculus, ten člověk, teď se nespomenu na jméno, ale vlastně on tam popisuje dobře, jak k té dohodě se Samsungem jako došlo, že jo? Jak to vlastně vzniklo ta varianta s tím telefonem v těch brýlích, protože oni byli v situaci, že potřebovali spoustu displejů pod Samsungu a Samsung řekl nějaký pěti firmy, co tenkrát Oculus ještě nepatřil, že jo, Metě, prostě, co my vám tady jako nebudeme dělat prostě 20 000 displejů, to pro nás vůbec nemá žádný smysl. A oni, aby to nějak jako zachránili, tak se vlastně dohodli se Samsungem, udělali takový deal, že Samsung tu jejich technologii bude moct použít v těch jejich zacvakávacích brýlích a díky tomu oni dostanou ty displeje pro normální jako Oculusy. Jo. A tím vlastně tohle to celý vzniklo, takže on to bylo takový jako nechtěný dítě toho jasně. Samsungu, jo, že vlastně oni to udělali v rámci tohletoho dealu. No. No, takže my jsme a to jako... to bylo tak kolik? 2010, 15? To bylo... asi 2015. Já si pamatuju, že na nějaký akci... Palmer jako jsem jmenoval. IT jsem právě si někdy v této době... Oni měli udělanou takovou jako kolíbku, že jo, kde jsi jako mohl hrát vlastně, no, jako jo, že jsi střílel vlastně. No, a měl tyhle. Brýle, no. A takže to bylo takhle, no a my jsme tak jako, bylo vidět ten Samsung, my jsme i několikrát v tom Samsungu byli a bylo vidět ten Samsung vlastně jako, jo, hezký, nadšený, prostě Koreas tam pobíhal po místnosti, byl hrozně nadšený, ale ve chvíli z toho měl být nějaký jako biznis, tak to nikam nevedlo, protože ten Samsung jako vlastně to chtěl jenom, aby prodával ty telefonu a jinak ho to nezajímalo. Jasně, jo. No a já jsem v té době si měl možnost nějak vyzkoušet HoloLens. Teď vůbec nevím, kde jsem se s ním poprvé jako dostal, nebo jestli jsem o nich jeho četl. To jsou brýle od Microsoftu. Jsou brýle od Microsoftu, který jsou jako průhledový a je to AR-ko. A když jsem si to jako zkusil, tak jsem jako pochopil, že prostě tohle je budoucnost. Že jako to je jako kdyby se ti dostala technologie z 22. století do 21. On to samozřejmě trpí jako spoustou různých omezení, protože to AR-ko, průhledový AR-ko je mnohem jako komplikovanější než to VR-ko. Ale prostě to bylo neuvěřitelné, že jo? Jo, úplně, jo, teď to mělo inside-out tracking, takže žádný externí senzory, jo, bylo to prostě standalone, takže celý na hlavě, žádný prostě připojená krabička, počítač. Žádný kabely, prostě žádný kabely, počítač, nic no. Prostě, jo, a to, že to bylo prostě jako přimíchávaná ta generovaná realita do té skutečnosti skrz průhledový brýle, žádný oddělený displej, upocenej displej, upocenej obličej, nic prostě, jo. Tak to bylo jako neskutečný. Jsem říkal, tak tohle je jako budoucnost, to je prostě jasně. Samozřejmě stálo to jako strašný prachy, to prostě není zařízení vůbec pro lidi jako na doma. V té době ty HoloLens jedničky přišly asi na 100 nebo 120 tisíc, jo. Bylo to jako šíleně drahý zařízení, ale jako vlastně, a ještě bylo taky vtipný, že Microsoft si původně představoval vtipně, jak ukazoval ty
ty videa, ty dema s tím Minecraftem, že jo, protože to bylo úplně jasný, že to jako prostě vůbec není na tohle sto, jo. Jasně, no. Nejen jako z technických důvodů, že to má relativně malý zorný pole, když to ty v těch hrách potřebuješ tu imerzi, ale hlavně jako, že prostě za 120 000 zařízení v něm nikdo nebude hrát jako Minecraft, jo. Ale jako ta vize toho byla jako úžasná, jo. A já jsem, mě bylo jasný, že to je prostě pro inženýry do medicíny, jo, že pro armádu, že to jako Minecraft tam fakt nikdo hrát nebude, ale že to je jako skvělé. A mimochodem teda byla tam hra. A to jako, oni to takhle cílejí, ale že jo, ten Microsoft vlastně, ta cena je prostě evidentně korporátní, jo. I oni vlastně přesně, když se podíváš na ty stránky jako toho Microsoftu k tomu, tak tam mají doktora, myslím, mají tam prostě nějaký... Ne, tak ono to bylo podle mě tak, že oni si jako strašně chtěli, aby to bylo pro ty normální lidi. Ale problém je, že se to si za tyhle peníze jako nedá vyrobit, jo. A já myslím, že teda mimochodem tohle bude obecně problém jako... Economy of scale. I jako teďka třeba těch se vzhledají na brýle třeba od Apple, jak to jako bude, jo, protože tam je hrozný gap mezi tím očekáváním jakoby... Normálních lidí, tím, co ta technologie umožňuje a tím, co to bude stát, ta technologie. A když prostě to uděláš levně, tak to nebude nic moc. Když to uděláš jako tak, aby to za něco stalo, to bude jako brutálně drahý. A je otázka... A potom si tam najít ten use case, jako proč přesně, by ten, jo, normální člověk to, jo, to měl jako, za to dát. Ne? Přesně, a to, na tohle jsem strašně, vlastně tohle mě nejvíc zajímá, jakoby, až s tím Apple přijde, jak tenhle problém vyřeší. No já si myslím, že to bude 100% jeden z důvodů, proč s tím takhle jako otálí, jako proč vlastně Na tohle jsem jako ve zkušenosti mnohem víc vydavý, než na všechno ostatní, než na nějaký technický řešení a ergonomii a podobné věci, protože tohle je ten největší problém. Jo. Tohle je ten největší problém. Protože to AR-ko je jako skvělá věc, ale jako při tom, jak je složitá ta optika a všechny ty věci kolem toho, to nejde udělat moc levně. Jo? A v tu chvíli musíš mít něco, jako že to opravdu potřebuješ. Jo? Prostě nevyhodíš, protože teď se nebavíme o 20 tisících, jo? Teď se bavíme prostě o 50 a vejš. Jo? A to už není jako něco, co by si to vzal jenom proto, že jsi velký fanoušek. Abys to potom měl jako třikrát na hlavě a pak to nechal položený na stolku. Jo. Takže na tohle jsem jako zvědavej. No každopádně, takže já jsem si zkusil ty HoloLens a to prostě bylo neuvěřitelné. Já jsem říkal, hele, jdem prostě dělat jako na tu rozšířenou realitu na ty HoloLens. A mimochodem, jako tam byla skvělá hra, která se jmenovala Fragments, což je do dneška podle mě jako nepřekonaný koncept. A je to bohužel přesně to, že jako tuhle hru si normálně nikdo nezahraje, protože k tomu potřebuješ ten hardware za těch 120 tisíc, jo, ale prostě to fungovalo tak, že ty si se rozhlíd po místnosti a ty brýle mají strukturální senzor, takže oni umějí udělat jakoby takový jako hodně hrubý sken a porozumět tomu prostředí. A oni ti spustili detektivku, kde jsi byl vyšetřovatel. Ale vtipný na tom bylo, že ten scénář ty detektivky se přizpůsobil tomu, kde seš. Takže ty důkazy, jako nějaký třeba papíry a fotky ležely na tvém stole. Jo? Stopy, když jsi na to jakoby posvítil virtuálně, tak byly na podlaze. Jo? Lidi, kteří tam chodili jako avataři, chodili správně v tom pokoji, sedali si na židle, jako tvý fyzický. Jo? To bylo jako neuvěřitelné. To bylo prostě opravdu jako holodeck ze Star Treku. Jo? Hustý. Samozřejmě, že to má jako... Trpí to těma omezeníma typu, že ty holen jsou schopný nakreslit tu postavu... Ne, tak jako ty funny postavičky, co dělá jako meta, jo, nesmyslný, ale prostě samozřejmě není to hyperrealistický, že ty brýle to jako neutáhnou, jo, ale jako ten koncept byl neuvěřitelný. To bylo prostě neskutečný. A byla to jako dokonalá ukázka toho, co jednou bude možný, jo. Až to budou moct mít běžní lidi, nebude to stát bambilion, bude to mít mnohem větší výkon. To jsem ani nevěděl, takže oni tam mají nějakou gamesu a je tam pořád? Ty Fragments, no oni byly jenom na HoloLens jedničky, takže já nevím, jestli v tom storu ještě jsou, a ve dvojkách to nepustíš, protože mezi jedničkama a dvojkama jsou jako velký rozdíly. Hardwareový tajný procesor úplně. Takže jako to není kompatibilní. To teda taky není úplně dobrý, no. Jasný, no. No, to je jak zajímavý, že oni, ten vývoj těch HoloLens trval 12 let. To bylo strašně jako, stálo strašný prachy. Já nevím, jestli jsem četl, jestli miliardu dolarů nebo něco takového, nebo 2 miliardy dolarů, prostě 12 roku, jo. A oni prostě to postavili na intelovském Atomu a začali ty brýle vyrábět a naštěstí si jako
ty procesory se předkoupily u toho Intelu. No ale protože ten vývoj trval tak strašně dlouho, tak v době, kdy vlastně dokončili vývoj a začali tak už Intel nevyráběl ten procesor. Jo? Takže oni prostě měli nakoupeno třeba 50 tisíc těch CPUček. Jasně. Ale pak už nemohli dělat další braille, protože prostě nebylo z čeho. Jo? Takže to byl takový dlouhý gap mezi jedničkama a dvojkama, to zase trvalo prostě x let, asi 3 roky, jo? Protože oni vlastně museli přejít na jiný chipset. Mm-hmm. A přešli na ARM. Takže vlastně jako dvojky mají prostě ARMový procesor a Holland jednička mají Atom. Jako jo. Jasně, no. No mimochodem tam je trošku taky vidět, že ten Microsoft ten hardware úplně neumí, teda bych řekl. No tady bych řekl, že byl problém hlavně jako s tím, takhle, nebo jako možná byl problém s Intelem, jo? Ono jako je možný, že ten Intel jim řekl, no tak my budeme dělat Atom 2, Atom 3, Atom 4 a pak zjistil Intel, že se mu prostě Atom nevyplácí, respektive, že ho předběhly ty ARMy hrozně a že prostě tohle dělat nebude, tenhle segment těch mobilních procesorů, no a Microsoft říkal, no tak jako, ale co my teďka budeme dělat, že jo, jako prostě my máme jako braille postavený nad Intelovou architekturou, Intel řekl, že výkonný mobilní procesor dělat nebude, no tak musíme prostě sáhnout na ARM, no. Ne, tak jako já to jako z dnešního pohledu to chápu, ale každopádně je to hrozně blbý, jako když 12 let něco vyvíjíš a pak to můžeš zahodit. Vlastně jako nejhorší je, že všechny vlastně softy, že jo, které na tu platformu byly udělané, jak se museli předělat. Muselo se překompilovat, no. Samozřejmě. Tak není úplně dobrý, no. No je to, hele, tam a takových věcí je tam jako hodně, jo. Tam vidíš prostě v těch brailích třeba, že je to takové jako, jak to vznikalo, že prostě to je vlastně Windows Mobile zařízení. Jakoby ten jejich telefon, ke kterému jakoby je přes sběrnici připojený jiný zařízení, které je teda to, čemu říkají jako HPU, ten Holographic Processing Unit, který se stará o všechny ty těžké věci, jako je ten inside-out tracking, o obsluhu toho strukturálního senzoru, je tam GPUčko integrovaný, je tam mrak věcí, je tam rozpoznávání gest těch rukou, jo, a tyhle věci, rozpoznávání hlasu, a to všechno dělá to HPUčko. To CPUčko to jenom řídí. A už se jako dostává k nějakým derivovaným datům přes tu sběrnici, že ty data ani přes tu sběrnici všechny neprotekly. Jo. A je na tom vidět, že zase, že to vyšlo z toho, že prostě oni měli nějaký Windows, a zase je hrozná škoda, že jim vlastně umřel ty mobilní Windows. Jo. Protože kdyby neumřeli, tak by to bylo celý mnohem dál. Jasně, jo. Prostě oni, tam je vidět, jak šel ten čas a ten vývoj jako trval. Tak je tam takovejhle spousta rozhodnutí, které vycházely jako z té doby, kdy se to dělalo. A pak se jako něco stalo, že jo, vždycky, jo. A v tom je jako hrozně moc schovaných potom jako různých potížích, jo. Třeba na Holland sedničkách byl třeba obrovský problém zároveň číst obraz té přední kamery a třeba z infrakamery, protože to ještě bylo naimplementované, takže to fakt chovalo jak ta kamera toho telefonu. A ten telefon neumí číst obraz z obou kamer naraz. Jo, jako když přepínáš prostě, že jo, buď máš tu přední nebo zadní kameru. Na dvojkách už to takové není, ale na jedničkách fakt jako byly takovýhle úplně nesmyslné omezení, protože vycházely z té koncepce toho de facto Windowsího telefonu. Jako, jo. Jasně, no. Takže ty jsi musel jakoby přepnout, jestli chceš infra only, nebo... No. A ono takhle, to se bejka bojíme v těch HoloLens, ale ono podobně tím jako trpí vlastně i třeba teďka ty Mety, jo, protože zase to je jako postavení nad Androidem. To není jako real-time operační systém. Takže oni jako zase nabastlovávají jako postupně vlastně mění operační systém, který stejně původně vznikl pro nějaký foťáky kdysi dávno, pak to koupil Google, že jo, udělal z toho teda mobilní operační systém pro telefony a teďka jako se z toho snaží udělat jako operační systém pro braille. Ale k tomu to nikdy nebylo jako stavěný. No by bylo strašně jako potřeba některé věci prostě navrhnout jinak. Jo. Jakoby od začátku. Od začátku, z nuly, jo. Prostě, ale samozřejmě to je jako těžký, drahý a ještě navíc je problém v tom, že ty úplně jako, jak se to jako rychle ví, tak ty jako nevíš, co děláš trošku. Jo, že třeba Meta se snažila napsat jako fakt nový operační systém pro ty braille a pak to jako odpískala. A já si myslím, to je jako čistě jako moje spekulace, jo, ale já si myslím, že je to proto, že si uvědomili, že to, co musí napsat, není operační systém pro telefon, ale pro metaverse.
že to je ten problém, jo? Že všichni mluví o metaverzu jako o nějaký budoucí sociální síti. Ale když se nad tím jako zamyslíš, co to znamená, že třeba máš brýle doma a brýle ve škole, a že chceš stejnou aplikaci pustit z těch brýlí doma a stejnou aplikaci ve škole výukovou třeba, která je jako konzistentní, že tam jako vlastníš nějaký objekty, jo, modely, virtuální, scény, jo, jasně, tak vlastně jako to, čemu je to úplně nejbližší, je, že si představ, že máš nějaký jako decentralizovaný obří operační systém, který je úplně odřízlej od toho deviceu, jenom do toho deviceu počítá ty výsledky. A to, co potřebuješ, je vlastně jako decentralizovaný real-time operační systém pro virtuální realitu. A pak si jako uvědomí, že to, co máš v těch brýlích, že vlastně bude jenom nějaký jako super stupidní kernel. Mm-hmm. Že to, co musíš napsat, je tohleto. Mm. Jo? Jo, že ono si to bude jako přes 5Gčko prostě vyměňovat v podstatě jenom jakoby ty, obraz, ty důležitý podstatě, data. Přesně a, tak, to, co ty děláš, jak se hejbeš a zpátky ti de facto bude prostě obraz. To je podle budoucnost. Mm. Protože jestli chceš jakoby hodně detailní grafiku, tak ji nikdy neupočítáš v těch brýlích. To prostě není možné. Jo? No a zároveň se tím vlastně jako brutálně zlevní vlastně ten device a zmenší spotřeba, přesně čili tak. Větší výdrž a to, no. Přesně tak. Jasně, no. To jako dává smysl, no. Takže jakoby v podstatě ty sice budeš mít nějaký procesor na těch brýlích, ale ten se bude snažit hlavně starat o jako dekompresi toho obrazu, o management těch senzorů a o odesílání tohohle z toho. Jo? No ale potom teda v podstatě, jako pokud tohle by se Metě podařilo, tak si myslím, že to jako není úplně blbá, jako speciálně v dnešní době, jak brutálně klesla, tak to není asi úplně blbá investice, teda by nebyla, pokud by se ne, to nepodařilo. Já si myslím, že to není blbá investice, že jenom to, co dělají, je jako... Že to má jako dva aspekty. Jeden je, že to je strašně dlouhodobá věc a že to bude trvat dlouho, než to bude mít hotový, je to jako fakt složitý a těžký. A druhá věc je, že je to jak s těma QR kodama. Musíš mít jako společnost připravenou na to, aby byla schopná jako adoptovat takovou technologii a je otázka, jestli to nejsou jako dnešní děti. Mm. Jo? Protože prostě tak jako když já jsem tenkrát zkoušel dělat to přes ty QR kody a ty v té době ty lidi v těch obchodech a na těch zajímavých místech křičeli, že tam nechtějí žádný rozsypaný čep, že je to ošklivý na té výloze. A měli s tím jako mentální problém, tak tohle je to samý. Jo. Ty prostě můžeš mít problém v tom, že prostě tu virtuální realitu a ten symbolismus toho světa, to jak to funguje, jako prostě musí být schopný jako ty lidi adoptovat. A to je jako kulturní záležitost. Hmm. Jo. A to nezlomíš, to jako nezlomíš technologii. Samozřejmě tu technologii musí co nejlíp ergonomická, já nevím jaká, jo, a user-friendly, ale pořád je tam ten aspekt toho, že těm lidem nesmí vadit, že nosejí na hlavě brýle. Jo? No, jako takhle, tam je, já třeba mám jako velký problém s tím, že prostě ta Meta je firma, která je založená vlastně na jako ads revenue a teď je jako velký otazník, jako chceš, aby takováhle firma prostě byla jakoby ta hlavní core. To je další věc, no, jako samozřejmě, jo, to je ještě další věc. Ale těch všech operačních systémů. Ono to má jako hrozný přesah jako i jinam, jo. Tady jsou další dva takový jako zajímavý velký hráči, který jako můžou do toho hodně mluvit. Jedním je prostě koncept něčeho, co se říká Omniverse od NVIDIA, což je podle mě mnohem jako zajímavější přístup. A druhým je prostě Google, který staví, aniž by o tom moc mluvil, jako AR Cloud. Jo? A to jsou dvě věci, které jsou jako strašně důležité. Možná jako jednodušší vysvětlit ten AR Cloud nejdřív. Když ty brejle, ať už to jsou HoloLens nebo ty Ultimaty, a to už se dostaneme u těch botů, jako jo, mimochodem to je pořád stejná technologie, i autonomní řízení, to je furt jako přes kopírák to samý. Aby si byl schopný určit, jak se hejveš v tom prostoru, tak se používá něco, čemu se říká jako SLAM, to je jako zkratka, jako Spatial Localization and Mapping, to znamená, že prostě mapuješ to prostředí. A dělá se to jako spoustou různých metod, ale principiálně všechny ty metody fungují tak, že v tom obraze hledáš nějaký jako zajímavý, unikátní místa, body, které jsou jako se chovají pořád stejně a tě transformuješ jakýmkoliv způsobem a když sleduješ tyhle místa, tak jsi schopný z toho spočítat, jak se hýbeš v tom prostředí. A vlastně určíš ty místa, jak jsou v prostoru. Jo? Takže vlastně vytváříš takovej point cloud jako zajímavých míst. A
Ten AR Cloud je vlastně něco jako celosvětová obří databáze těchto těch míst po země kouli, kdy v podstatě ty, když si nasadíš ty brýle a někam se podíváš, tak ten systém okamžitě ví, kam se díváš. A kde, na, kde no, seš? Kde seš jako s milimetrovou přesností, ale s milimetrovou. A teď si ještě vem, že tam máš ty kamery, co sledují ty oči, takže on ví přesně, kde seš, na co se díváš. Jo? A to je, to bude hrozně důležité ve vyhledávání, protože když dneska vyhledáš na Google, tak on stejně jako má nějakou, ví, kde se přibližně nacházíš, dá ti ty český výsledky, nedá ti restaurace z druhé strany země koule, že jo. A ten kontext je strašně důležitý. A teď si představ, že máš zařízení, který ten kontext zná úplně dokonale. Hmm. Ví, kdo seš, protože ty brýle jsou jako osobní, jsou třeba svázaný s tvýma zornicama a ví přesně, kde seš, na co se díváš. Jo, že se díváš na nějakou památku, nebo se díváš na výlohu, nebo na nějaký zboží. Co to zboží je, rozumíš? A to je vlastně AR Cloud. Mm-hmm. Jo? To je prostě jako globální slem celý země koule. Mm-hmm. Takže to je jedna věc, která je, a zase těch firm, co tohle budou, jako víc, ale to je strašně jako důležitý. Představ si, že prostě se blížíme do stavu, kde vezmeš obyčejnou kameru, takhle se s ní podíváš v okna a oni budou přesně vidět, kde seš na země kouli. Jo, to je AR Cloud. No, to si mě jenom trošku odbočím jako na tu válku na Ukrajině a to teda jako v tu chvíli je úplně jiný level potom, když kdokoliv jako postne, že jo, video na sociálních sítích třeba, že někde někoho viděl vojáka nebo tohle. Přesně, jo, to je a přesně tam to jako směřuje ve obraně a všemu, jo. Samozřejmě ta TikToková armáda, že jo, ty... No, je to strašně těžký, jako pak se možná k tomu dostaneme, až se budeme bavit o autonomním řízení a o těch botech a proč je to tak těžký, ale jako tohle to je AR Cloud, to je jako základ té technologie je mít tu globální mapu těch feature point pro celý svět prostě. Jo. Okay. A protože ty feature pointy jsou jakoby přesně v prostoru lokalizovaný sami o sobě, tak máš v tu chvíli něco jako digitální dvojče celého světa. Jasně, no. Logicky, no. Jo, takže vlastně ty potom v tom můžeš udělat ten metaverse, jo? No. Jasně, jo. No. A teď už se blížíme k botům a k AR-ku. Představ si, že někdo bude mít hodně, tak jako Tesla má hodně aut, který má sbírat data. Tak si představ, že někdo bude mít armádu uživatelů, který chodí po ulicích, který to mapujou. Jo? Takže když ten Microsoft udělal takovej ten Minecraft v tom reálném světě, už nevím, jak se ta aplikace jmenovala, ale mohl si jako stavět ty Minecraftové kostky v těch ulicích, to nebylo proto, aby si ty lidi jako hráli ten Minecraft. Ale sbírali ty data. Ale vytvářeli ten AR Cloud, ten Microsoft. Jo? Takže to je tak. No. A pak je to ten Omniverse od té NVIDIA, což je hrozně zajímavý koncept, který se jako blbě jako vysvětluje. A zkusím to jako vysvětlit na nějakým jako příkladu. Jo. Představ si, že máš, že IKEA bude mít nějaký svůj virtuální obchod s nějakým nábytkem. Mm. A ty budeš mít třeba v rámci svého kruhu na vejšce, budete mít nějaký svůj debatní VR prostor. A teď jako ty si koupíš ten nábytek v té IKEA, virtuální, a budeš si ho chtít dát do toho vašeho prostoru. Jo. Takže ten nábytek je vlastně model, který přejde z jednoho světa do jiného a každý svět simuluje někdo jiný. Jo? A tohle tam musí jako fungovat. A další problém je, a to je složitější, představ si, že to není jako nábytek, ale že je to fontána třeba. A teď ta fontána, a budeš mít k tomu třeba nějaký virtuální svět udělaný na Marsu virtuálně. A teď chceš vzít tu fontánu, která je tvoje, přenést ji do toho skleníku na tu Marsu. No ale ta voda tam musí fungovat jinak, že tam je na gravitace. Takže to není jen ten model, ty musíš přenést celou tu simulaci. Mm-hmm. A to, co ta NVIDIA říká, to Omniverse říká, je dělejte si metaverse, kolik chcete. To jsou vaše světy. Ale my vám nabídneme simulační prostředky. My prostě umíme zařídit, abyste tu fontánu přenášeli mezi těma různýma metaverzama. A jakoby my zařídíme, že vám bude fungovat správně na tom Marsu nebo na té Zemi. Mm-hmm. Protože to, co my vám nabízíme, je Omniverse, jako simulační cloud. Mm-hmm. A ten biznisový pohled je na to takový, že ty máš nějaký software, úplně třeba od Autodesku, v kterým, co já vím, konstruuješ tovární halu.
A potom máš software od Siemensu, nějaký proces simulate, kterým třeba, já nevím, deformuješ auta. A oni říkají, chcete udělat test nárazu toho auta v tom proces simulateu v té budově, kterou máte v tom Autodesku? No to nevadí. Tak uděláme, připojte to na Omniverse. Zařiďte, aby ty softwary používaly něco, čemu se říká jako Universal Scene Description, což je mimochodem něco, co vymysleli v Disney. A když se Apple chlubí jako jejich AR kitem jako USDA, tak to není nic jiného než Universal Scene Description ASCII, který vzali od Disneyho. Mm-hmm. A prostě my umíme zařídit, aby ten náš systém odsimuloval ten crash těch dat z toho Siemensu v tom prostředí toho Autodesku, protože to celý ve zkušenosti odsimulujeme v tom Omniverzu. A vrátíme do těch jednotlivých softů ty výsledky. Mm-hmm. A to je jakoby Omniverse. Což je jako hrozně zajímavý a z mýho pohledu jako pro průmysl koncept. Tak, to jsem zrovna chtěl říct, že to je víc jako pro ten průmysl, to chápu. No, tam je to jako no a hlavně takhle, a to jsme se ještě bavili o strojírenství, ale často máš ten problém, že máš jako ty softy, které jsou jako opravdu hodně rozdílný. Jo? Máš softy, které počítají třeba tok nějakých plynů, jo? Potrubí. A potom máš třeba softy, kterým ty potrubí stavíš. A teď je jako problém, jak tyhle data vůbec vyměňovat. A to Omniverse o všechno tohle postará. Mm-hmm. Jo, nebo úplně mezioborový. Máš prostě nějaký objemový data ve zdravotnictví z nějakého CTčka a k tomu máš prostě nějaký CADový data třeba prostě nějakého laparoskopu. Jo, a tohle to Omniverse umí jako složit. Tyjo, to je prostě jako fakt neskutečný, tyjo, co nás čeká, jak vlastně se to všechno bude jako propojovat technicky, tyjo. No, neuvěřitelný, no. Ale mě to teda jenom připomíná, že my jsme totiž úplně jako zakecali vlastně ten tvůj posun teda do toho Pocket Virtual Reality, nebo jak se to... Takže vlastně, no, takže teď to zpátky. A já jenom chci říct, že vlastně my jsme spolu dělali rozhovor, že na který se můžou podívat vlastně diváci, si neviděli, kde jsme používali Starlink na ty tvoje věci a tak, jo. No, jinými slovy teda vlastně, abys nám tak trošku jakoby popsal, proč si vůbec hledal ty HoloLens, nebo proč tě tak zaujali ty HoloLens a co si vlastně s nima jako začal dělat? Jo, já jsem totiž, to byl ještě takový jako nápad, že já jsem byl vlastně v Itálii v době, kdy tam bylo zemětřesení. A jsem říkal, tyjo, ty to hrozný zmatek. A jsem říkal, to bylo tak skvělý, kdyby se ty záchranáři dokázali jako dostat na to místo. Jo? Teleportovat se tam, což samozřejmě jako fyzikálně nejde. Jo? A říkal jsem, no ale ono by to šlo virtuálně udělat. Kdyby jsme dokázali prostě zprostředkovat kopii toho prostředí někomu jako vzdáleně a zároveň těm lidem na místě skrz ty AR braille jakoby pomoc těch vzdálených expertů, tak by to jako šlo. A začali jsme pracovat na takové technologii, která jako umí kopírovat prostředí v reálném čase, poslat do virtuální reality a ty avatary z té virtuální reality zobrazit na tom místě, kde jsou ty jako záchranáři a celý to jako přenést, že jo. A tohle věc, která jakoby se furt posouvá, souvisí trošku s umělýma inteligencima, o kterých ještě budeme jako mluvit, a vlastně souvisí i s tím AR Cloudem, že já jsem samozřejmě neřekl jednu důležitou věc, prostě ono to není jenom o tom, že přesně vím, kam se dívám, ale já když mám tu mapu těch feature point toho prostředí, tak já na ně samozřejmě můžu zavěsit jakýkoliv jako virtuální model, který potom se toho místa drží. To znamená, já můžu třeba vlastně jakoby udělat texturu, třeba změnit barvu auta, nebo... Já můžu třeba jako udělat cedule s českýma nápisama na čínských cedulích. Jasně. A když půjdu tou ulicí, tak je tam prostě uvidím na těch správných místech. To je to nejjednodušší případ, jo. Můžou mi tam jezdit jako virtuální což jako mimochodem auta, v podstatě dneska už jde normálně na telefonu, že, no, vlastně ty jako ukážeš tím. Akorát, že tady to prostě přidáš skrz ty braille do té reality. Já můžu samozřejmě dělat jako komplikovanější věci. Jo? Taková jedna z věcí, která se asi objeví na těch AR braillech komerčních, je taková, že lidi, co chodí třeba běhat, tak budeš moc běhat s nějakým jako virtuálním avatarem, který prostě jako s kámošem, jako by který poběží vedle tebe a uvidí, jestli prostě budeš se snažit jako být držet třeba. Yeah, a nebo uvidíš sám sebe, to, jako jasně, ze včerejška Takže ty budeš vědět, jestli máš přidat, nebo jestli... Přesně jako, tak, jasně. Takový banální případ, jo, ale další případ je, že ty třeba přejdeš do nějakého muzea, nebo prostě na letiště a před tebou se objeví prostě průvodce,
a v tvém jazyku půjde s tebou a bude ti říkat, tady si dejte zavazadlo sem a tady jděte sem. Hmm. A to uvidí jenom ty, že on je samozřejmě celý virtuální, každý uvidí, někdo uvidí holku, někdo jazyk, uvidí prostě, jo, jo. Takže a no, nebo třeba vlastně zase, když bychom se vrátili k tomu tvému caseu vlastně s těma záchranářema, tak ty vlastně jsi schopný třeba udělat jako oranžový svítící šipky, že jo, k místu havárie, vlastně jim tam namapovat na to, aby oni věděli, kam mají. Přesně tak. A samozřejmě pro inženýry je strašně zajímavý to, že vlezeš do budovy a řekneš, dej mi datovou vrstvu elektrických rozvodů. A v tu chvíli nám jasně, a rozsvítí se tam vlastně. V tu chvíli uvidíš všechny dráty, kudy vedou trubky s plynem. Protože, to je úplně dream. Jako. Protože budeš mít BIM data té budovy, ten systém přesně ví, kde seš, a merchant ti do té reality tyhle ty data, tyhle tu data uvrstvu. Ale ty jsi tady víckrát použil systém, že ty brýle mají inside out tracking. No. Tracking, no. Tak jenom zase, jakoby pro lajky třeba ne každý může jakoby chápat, tak aby jsme řekli vlastně základní jako rozdíly. Protože třeba Valve, myslím, jo, tak ten má funguje vlastně... Jinak. Ten má ty externí trackery, který rozmítají nějaký laser na těch brýlích a na těch ovladačích jsou nějaký čidla, který prostě vidějí, kdy ten laser jakoby je osvítí a nějakou triangulací a časama umí spočítat, kde se jako nachází. Jinými slovy, prostě musíte vlastně si do té místnosti nandat jakoby jaký vysílače, který vlastně jako monitorují tu síť, kde jste, nebo tu místnost. Takže nevýhoda číslo jedna, prostě spousty kabelů vůbec tu místnost jakoby založit, že jo. A nevýhoda číslo dvě, kterou jsem jako odhalil. Musíte kalibrovat, že jo. No jasně. A co jsem odhalil bylo, tak když jsme to ukazovali jako s mým kolegou vlastně na nějaký akci venku v létě, tak ono, jak je to vlastně založený na infra, tak to sluníčko, tak to normálně, jako to sluníčko to vlastně bylo teplejší, jako venku bylo vedro a normálně to přestalo fungovat, takže no, ale to jsou prostě problémy. Podobný problém budou i s tím inside trackingem, jasně. Má to zase nějaký výhody, jeden z výhodů je, že se prodávají malý čidla, který můžeš na něco jako předělat a můžeš tím potom odtrackovávat i jiné věci. Jo. Jo, to znamená ty třeba... Match si můžeš udělat nebo... Třeba, jo. Jasně. Jestli jsi viděl vlastně na té přednášce o AI od Muska, ten AI Day, když tam ukazovali toho bota, jak nabírali data na těch lidech, jak se ten bot má hýbat, tak nepoužívali optický motion capture, protože ten je jako hodně drahej. Ale udělali to levně tím, že tam měli právě tenhle ten Vive a měli tam trackery přidělaný na nohy, na ruce. No dobře, ale to je zase jako jasně, no. Ale to je, jako ty seš v nějaký místnosti, která je proto určená, takže si to tam zavajruješ, tak no, to, tam to přesně dává tam, smysl. Tam to dá, no. Jo, ale no. Když máš něco, co potřebuješ použít třeba v terénu, jako jsou třeba ty hasiči, tak to, musíš tak mít to je prostě bláznost, víš. To je stejný, jako když vezmeš autonomní, tam vojáci mají autonomní nějaký tank, tak ten prostě musí tím prostředím. Tak nemůžeš mít prostě nějaký rádio majak, on musí být schopný. Kdekoliv. To je jako vlastně autonomní řízení aut. No, to je, ten inside out tracking je úplně stejná technologie, jako mají autonomní auta, aby prostě se byli schopní v tom prostředí vlastně jako hejbat, rozumně hejbat. Přesně, jo? Ale samozřejmě ten inside out tracking trpí jako spoustou technických. Takže jinými slovy, je to vlastně jakoby založený na kamerách, že jo? Že jo, vlastně to zařízení má kamery, vidí vlastně těma kamerama, vidí to prostředí a v podstatě se snaží udělat to, co dělá Tesla, taky vlastně podobně. To jsou stejný algoritmy. Přesně, že vlastně jakoby poznat, kde jste, poznat, že tohle je stůl, že to a vlastně jakoby a dokonce odhadne jako i, že jo, jako sklon toho stolu, že tím pádem, když si položíš virtuální papír na ten stůl, tak na tom no, protože on najde ty zajímavé místa a prostě vidí je v prostoru, že v té hloubce spočítá de facto jo, hrubě vlastně tu plochu. Ono vlastně, když jsme mluvili o tom Viconu, o těch optických motion capturech, tak to je vlastně jako otočený, že jo. Tam máš ty kamery venku na těch stativech a na sobě máš nějaký kuličky. Tady máš kamery na sobě a místo kuliček vidíš nějaký významný místa, prostě kde je nějaký velký kontrast nebo něco takového, jo. To jsou ty tvý kuličky. Jasně, jo, z druhé strany prostě. Jasně, jo. Takže to je inside out tracking. Jo? Samozřejmě má to nějaké jako omezení. No, prostě... ale třeba zase, co tam jakoby je super, je to, že když máš ten inside out tracking, tak ti to umožňuje třeba, když jsi ve VR, když jsi v té virtuální realitě, a třeba někdo zazvoní, nebo na tebe někdo promluví, tak ty jsi schopný se tam zapnout vlastně jakoby see-through, jako, že jo, že vlastně ale ti to... to jako... úplně nesouvisí s inside-out trackingem. To je, tomu se říká pass-through ve VR-ku a vlastně máš nějaký kamery, které ti umí do toho jako přimíchat ten obraz z toho... Jo, okay. Jo, jasně, ale jakoby
je to o tom, že ty kamery, když tam máš, tak většinou je ta firma už rovnou využívá na ten... Jo, jo, to je jako levné řešení, jak to můžeš jako dělat, že vezmeš ty kamery pro ten insightování, jak to z toho jako zbastlíš. Jo? Je potřeba si uvědomit, že pro ten insight tracking ty kamery potřebuješ mít co nejvíc v nějakých jako rozích, ne tam, kde máš ty oči, jo, takže to bude nějak jako zdeformovaný. Mm-hmm. Ten inside out tracking typicky potřebuješ jako velice rychlo běžný kamery s global shutterem, který mají, jako jsou grayscale. To je zase co, ty vole. Global, jo, global shutter. No, normální kamera vyčítá jako pořádcích. Mm-hmm. Jo? Jenomže když se budeš rychle hejbat, tak bys viděl ten obraz jako zdeformovaný. Yeah, jasně, takže ty potřebuješ kamery, které mají jako global shutter pro všechny ty kamery toho inside out tracking. Takže víš, že dostaneš 4 nebo stejný dva obrázky. Stejný framey, jo? Jo, a že jsou vyčtený všechny naraz. Jo? Jasně, takže i když se budeš hýbat... Aby tam nevznikly nějaké takovéhle jako, efekty, jak se rychle hýbeš prostě. No. Jasně, chápu. Jo? Takže ano, můžeš dělat jako to pastru, jako to dělali questy skrz tyhle ty kamery, ale jako to pastru je zoufalý. Jo? Takže jako ve finále skončíš u toho, že máš jiný kamery pro pastru barevný, ideálně co nejblíž tomu, jak máš IPD, to znamená jako vzdálenost mezi očima, barevný, co nejblíž tam, kde ty oči máš, že tam pak nějak vznikají nějaký zase efekty, jako když se otáčíš a ten střed toho otáčení není tam, kde jsou... Jo, tak si ti z toho může dělat blbě potom. No. Jo, to je, no, takže jako inside out tracking a pastru, někdy se využívají stejné kamery, ale jako není to ta technologie, to jsou to dvě různé věci. Jakoby, jo. Jo, tím se vlastně možná jsme měli říct, co to je pastru a co to je jako AR-ko v HoloLens. Jo? Protože pastru je, že máš teda kamery a obraz kamer zobrazuješ na displejích. Má to jako spoustu krásných výhod, jako že třeba černá je opravdu černá, ne průhledná, to nejsou aditivní displeje, že jako můžeš tady vidíš nějakou židli v realitě a překryj tím CADovým modelem a mít tam jinou židli a opravdu překryješ, protože to je dokonale jasně překryvný, jo, takže to je opravdu ta jako to XR, to Extended Reality a tyhle věci, jo, ale má to svý nevýhody, jedna z nich, furt je to jako odřezává, že je to VR-ko, nevidíš, nemáš to periferní vidění do těch stran. Nemáš ten jakoby stejný úhel. No. Potí se ti ten obličej pod tím, jo, prostě, když toto, ty HoloLens, takový to AR-ko klasický, jsou opravdu jako průhledový displeje, jo, ale ten obraz potom jako aditivní, že se jako přidává k tomu. No. Takže tam to funguje, jestli, takže čím je něco tmavší, tím je to vlastně průhlednější. To XR-ko ještě trpí jedným nešvarem, kterým se zatím jako nikomu nepovedlo pořádně vyřešit. A to je právě to, že když si představíš, že máš ty brýle, tak i ty nový brýle, ty nový questy jsou, mají nějakou tloušťku. Jo. A teď tady máš ty kamery pro ty oči a máš je třeba tady. Ale tvý oči jsou tady. Jasně. A tím, když otáčíš hlavou, tak je jiný střed otáčení. A to vede k tomu, že tam dochází k nějakým jako nepěknostem. Speciálně u objektů, které jsou jako blízko. Jo? Takže jakoby, oni se to pak snaží různě jako varpovat ten obraz a něco s tím jako dělat, ale vždycky je to tam, je to nějak jako zkreslený, potřeba by tam být nějaký special optický prvek, který by dokázal jakoby ještě víc dokázat ty jako přitáhnout ty kamery vlastně k tomu tvým voku, že jo. A krom toho má každý jinou to IPD, to je vlastně v češtině jako zkratka vzdálenost mezi zornicema. Mm-hmm. Takže ty bys ještě měl dělat něco takového, že ty kamery vlastně budeš jako, nebo to budeš přepočítávat. A to umožňují, že jo, dneska, jako, že si to posouvá. Ale pro ty displeje. A ty bys potřeboval i těma kamerama hejbat, chápeš? Jasně, jinak se koukáš jak... Jasně, chápu. Jo? Takže on to jako, má to svý prostě nějaký problémy, který pak se musí zase řešit ještě jako jinak, jo? Jo, no. No a vždycky ten problém samozřejmě ta latence, jo? Protože ta zpracování toho signálu z těch kamer jako nějakou dobu trvá, než, že to zase musíš jako zdeformovat, že pro ty čočky a všechno, aby to fungovalo dobře, než to dostaneš do těch očí. Takže jakoby pro tebe, jako pro hráče, samozřejmě, když tam je nějaká latence 20 milisekund, aby ses nezabil o stůl, je to úplně v pohodě, nebo když chceš, aby na tom stole poskakoval nějaký krokodýl, a když seš chirurg, který potřebuje jako něco třeba pipetovat a do toho mít nějaký data, tak ta odezva toho dotyku těma rukama a toho, že to vidíš, musí jako okamžitá. No, jasně, no. A v tu chvíli seš jako z pástru úplně nahranej, protože potřebuješ jako prostě zero latenci. No.
Jo, takže tam najednou tyhle ty systémy založené na těch kamerách a na displejích jako jsou k ničemu, protože nikdo neumí vyrobit tak krátký jako... Jo. No takže tam by bylo lepší to, co mají ty HoloLens, jako tam, že ti tam vlastně k tomu obrazu jenom přesně, třeba přidají nějaké informace. Proto tam jo, s tím směrem jdou ty AR-ka. Jo, a tam prostě potřebuješ tu zero latence. Jakoby. Navíc máš tu výhodu, že jakoby tu realitu vidíš jako... V tom nekonečně dobrém rozlišení toho reálního světa. Jo? Jasně, no. Jo, nejseš tam omezený tím rozlišením těch kamer a rozlišením těch displejů. Jo? Takže kdyby jsi měl tipnout, tak si myslíš, že ty Apple Braille budou jako AR-ko nebo VR-ko? Nevím, popravdě řečeno. Těžko říct, jo, prostě udělat opravdu dobrý, jako průhledový AR-ko a la HoloLens je jako strašně drahý a má to dneska jako řadu omezení, které jsou dané třeba jako fyzikální. Například tím, že nikdo dneska neumí vytvořit jako velký zorný pole. Jo, ty HoloLens mají prostě malý zorný pole. A je to prostě daný jako fyzikou. Prostě tam se používá nějaký jako systém... česky světlovodů, který prostě to, pod jakým úhlem vidíš to, co se kreslí na ten displej, záleží na tom, pod jakým úhlem vstupuje světlo do toho světlovodu. Takže už aby HoloLens měli dvojky větší zorný pole než jedničky, tak museli přejít z mikrodisplejů na lasery. Ale i ty lasery jako zase jdou rozmítat jenom v rámci nějakého úhlu, nějakýma memsama, takže se to nedá jako moc obejít. Jo? A to hodně limituje. Druhá věc, která tě to limituje venku, je světelnost. Prostě venku jako ty rozdíly v tom kontrastu jsou obrovský mezi sluncem a stínem. A když to máš jako přesvítit, tak to znamená, že za prvý strašně jako taháš energii z baterky a za druhý jako ničíš tomu člověku zrak, protože vlastně spoustu energie do jeho oka musíš dostat. Jo. Takže zase, jak tohle řešit? Jo? Takže tam jsou a zase tady jako omezení, když se hrozně těžko obchází, jo? Takže je otázka... A to nešlo by třeba jakoby, vlastně mu jakoby udělat tu temnější vrstvu jako zvenku snížit? Můžeš, ale tím zase začínáš zatlumovat to venkovní prostředí, jo, to prostředí venku. A jsou nějaký předpisy o transparenci kvůli bezpečnosti. To znamená, jakoby, ano, ale představ si, že jdeš po chodníku a blbě vidíš. Jo? Jakože máš... A nejhorší jsou takový ty přechody ze světla do tmy, jo, než ten systém zareaguje, jo, podobně. Takže tam je spousta takovýchhle problémů, který... Prostě my to dneska umíme dobře, myslím, že máme jako chirurg a je prostě v nějaký jako specializované místnosti, kde se operuje OK. Je to prostě, no, nebo v kanceláři. Ve chvíli jsi jako venku, tak jako začínáš mít jako problémy a i teda s tím inside obtrkyněm, tam se ještě jako dostanem, ale... Jo, takže já nevím. Jo, prostě rozhodně je jednodušší byla to pass-through, jako to má teďka Quest. Mnohem jednodušší. Jsou tam ty problémy s těma vzdálenostma mezi očima, jo, a těma, ale furt je to mnohem jednodušší. Ale blbý je, že jako všichni lidi komunikují s tím, se díváš druhýmu do očí. Jakmile tohle tam není velký problém jako v komunikaci a v té adopci těma lidma. Jo. No právě proto já si jako myslím, že a speciálně, když tě takhle poslouchám, takže podle mě jako ten Apple přijde vlastně jako spíš z AR než z VR. Jakože to spíš bude vlastně jenom jako doplněk, že to budou prostě nějaký jako braille, kterýma budeš normálně vidět a oni ti budou dodělávat jako k tomu informace. A že tam přesně bude to, že ty lidi uvidějí navzájem do očí, že tam bude to jakoby ta přirozenost. Ale můžou zkusit i nějaký hybrid. Já jsem viděl patent od Apple, který se mi jako moc líbil, ale je otázka, jak to bude, protože Apple patent je spousta věcí, které nikdo jako nepoužije. Jo? Ale ten spočíval v tom, že si měl ve skutečnosti dva displeje. Měl si průhledový displej, který byl ale jednodušší než HoloLens, to znamená, uměl ti dávat taky jako notifikace, jako to, co máš na hodinkách, ale prostě byl průhledový. A na tom byly magnety a na to si mohl nacvaknout takový cover s VR displejem, když si chtěl doma pustit nějaký filmy nebo hry. Aha. A ještě tam bylo zmíněno, že jako skladbou těch dvou displejů si mohl docílit vyššího rozlišení. Jo, že vlastně jako si měl jeden, jo, že vlastně ten aditivní AR displej zvyšoval rozlišení tomu v tom malém FOU, který umí to průhledový, zvyšoval rozlišení tomu VR displeji s tím velkým FOU.
Jo, ale jestli tohle udělají, nevím. Ale bylo by to super. To je hrozně jako chytrý nápad. Fou bude zřejmě field of view. Tak, jo. To je field of, přesně tak. To je field of view. Já musím dávat tak strašně pozor, aby tam, protože ty, jak jsi zvyklý, že mluvit prostě jako odborně, tak používáš zkratky, které normálně lidi jako nemusí úplně znát, takže, no. Ale chápu dobře. No. Okay. Takže protože ty VR-kový displeje, jako tam prostě můžeš mít opravdu velký fou. Teďka jako pomáhám VR Engineers, že jo, a VR Engineers jsou prostě jediná firma, která má plus 200 stupňů na fou. Protože to jsou brýle pro piloty, pro trénink pilotů, a potřebují mít hrozně velký periferní vidění. Ale tam prostě můžeš udělat nějakou jako hrozně komplikovanou optiku, která ti dokáže opravdu zprostředkovat, jako, jo? Což právě v tom AR-ku nejde, v tom průhledovém AR-ku. Takže kdyby jako dokázali smíchat jako něco, co jako nacvakneš, máš VR-ko na filmy v 3D a na hraní, a když to sundáš, tak z toho máš prostě lehký AR brýle, který jako... To bylo super, ale ono to samozřejmě bude mít spoustu jako háčků, jo? To nemusí jednoduchý udělat, prostě aby tam nedocházelo k nějakým jako odrazům světla mezi těma dvěma systémama, jo? Že by to mohlo jako tam být nějaký prostě odlesky v tom, jo? Takový, takže on to vypadá jako super nápad, ale může být jako velice těžký ho jako realizovat. Jo? Jasný, jo. Jo. No, no to jsem teda fakt zvědavý na tu implementaci, jo. To já taky. Já čekám, že to bude něco, co se jako připojí k telefonu, buď drátově, bezdrátově, těžko říct, bylo by lepší jako bezdrátově asi, ty dráty jsou jako otravný. A možná by bylo opravdu nejrozumnější mít takový jako hybridní systém, jakože že prostě buď to připojíš bezdrátově k telefonu a slouží to spolu takovou jako lehkou grafiku AR-kovou přes den lehoučký brýle a ty můžeš jako nějak vcvaknout do něčeho, co je větší a la Quest, kde jako větší početní výkon ostane za z toho VR-ko, ale nevím, jako co udělá, jo, těžko říct. To na to zvědavej. No, každopádně, jako samozřejmě, oni můžou využít jako ty výhody, že už dneska mají třeba jako ty sluchátka, že jo, bezdrátový, docela jako vymakaný, takže oni nemusí vlastně do těch brejlí dávat jako separátně repráky, že jo, řešit tam nějaký audio. Jo, a to jako je, bych řekl, nejmenší problém. Jako to, tohleto, jako tam prostě opravdu největší problém, jak tam dostat ty data, jak je tam dostat s malou latencí, aby to nehřálo. Jo, já jsem četl, že právě že Apple odkládal brýle o rok, protože to hřálo. Mm-hmm. Protože tam je samozřejmě jako topit někomu do hlavy jako komplikovaný. Jo. Hodně, právě ten problém je v tom, že nejen, že ty potřebuješ jako velký výkon, aby to vypadalo dobře, ale velký výkon znamená hodně tepla. Jo, velká těžká baterka, ale hodně tepla. Že jo. Všechno, co spočítáš, se stejně na konci promění v teplo. Musíš nějak dostat pryč, nemůžeš tomu člověku uvařit hlavu. Že jo. Jo. Takže tam je prostě... No hele, a teďkon, když bychom se teda podívali na to, na nějakou budoucnost, tak v podstatě já si pamatuju, že jsem hrál prvního Duma, to mohlo být, to byly jako 100% 90, že to bylo, já nevím, 96, 7? Asi jo, no, něco takového. Jako, že jsem hrál na nějakým 3D vlastně brýlích. Už tenkrát jsme říkali, ježiš, to je boží, teda za VRX se to jmenovalo, ty brýle. Za půl hoďky mi z toho bylo blbě, jako, protože no. Prostě samozřejmě tam nebyla ta obnovovací frekvence. A no, tam je právě problém jako víc, jo? To není jenom tohle, to jsme se spolu myslím jednou bavili. Jo, jeden problém samozřejmě je, že když ti říká střední ucho, že děláš nějaký pohyby a ty vidíš očima něco jiného, tak bohužel jako reakce mozku za těch miliony let, jako to jsme se vyvinuli, je taková, že mozek si řekne, aha, jako neschodují se mi data ze senzorů, to znamená, že jsem nejspíš intoxikovaný a jdu zvracet, protože se potřebuju jako těch toxinů zbavit. A to je přesně ten problém, proč se ti dělá blbě. Jo? Ten mozek prostě má nějaký obranný mechanismy a jeden z nich je, že mu jako nějaký vnitřní ček těch dat řekne, ty data tady si neodpovídají, jasně. Což jako nejpravděpodobnější je, že jsem intoxikovaný. A jo, dublejt, protože prostě potřebuji se zbavit těch toxinů. Ty jo, vidíš, ale to mě v životě nenapadlo se takhle na to podívat, jako proč to vlastně je, no, a ono to dává naprostou logiku. No, vlastně stejný způsob je, proč ženský jsou těhotný, jako ráno zvracej, to je prostě obranný mechanismus, aby se zbavili toxinů, tak preventivně v podstatě, jo, aby nemohl rozlit ten plod. A u toho VR-ka je něco podobného. Ten mozek si řekne, ty jo, jako nesedí mi data. To je prostě známka toho, že je něco špatně. A jako za těch 100 tisíce milionů let, co jsme se vyvíjeli jako organismus, prostě nejpravděpodobnější, že jsem sněd něco, co je jako jedovatý.
co ovlivňuje funkci jako toho mozku, jo. Takže se takhle jako zachová, jo. No ale jsou tam další jako problémy, jo, které jsou... Tohle se dá řešit tou vysokou obnovovací frekvencí, ale jeden jako z velkých problémů je, že ty prostě zobrazuješ něco na displeji, který máš prostě 4 cm od oka a na tom displeji to zobrazuje, že to je od tebe 3 metry. A ty jako nutíš, ty tomu mozku tvrdíš, že je to 4 metry od tebe, ale v oko nutíš odstřit na ty 4 cm. Jasně. Nebo prostě tak, jak je tam ten optický, ten tak třeba na metrech, záleží, jak to optika udělaná, jo. A to je jako obrovský problém a z toho ty lidi bolí hlava. Mm-hmm. Protože ten mozek si jako uvědomuje, že něco je blbě. Druhý problém, který tam je, je ten, že naše oko není vyvinutý tak, aby jsme dokázali zaostřit na něco a držet to prostě hodiny. Jo? My furt skenujeme tam a zpátky. Pořád to oko dělá tam a zpátky a ty svaly jako nejsou stavěný na to, aby byly pořád nějaký jako křeči. Mm. Takže z toho pak jako bolí oči. Jo? A tohleto v obojí jako je potřeba, aby ta technologie časem vyřešila. Vlastně, to samý máš, jako když čumíš půjdu do počítače, že jo? To je jo, vlastně akorát, stejný. Že tady je to ještě horší, protože ten jasně, no, ten vlastně zdálenost menší, je, jo? Jo, ale jasně, no. Jo? A tohleto zase, pokud to má jako lidi, rozumíš, ale u toho počítače aspoň otočíš hlavou a díváš se chvilku jinam. Hmm. U těch brýlí tam tohle není. Jasně, no. Takže to je jako... Je to vlastně permanentně jako na stejnou vzdálenost, no. No a to je důvod, proč se říká, že by to VR-ko neměli jakoby používat malí děti. Protože to, jak ten mozek řídí ty oční svaly, to není vrozený. To se učíme. A ty by si mohl jako zmrvit vlastně jakoby ten zrakový aparát. Nezískat tu schopnost. Jo? Takže to je důvod, proč se jako nedoporučuje, ale jen teďka už si nepamatuju do kolikátýho jako věku, ale vlastně nedoporučuje se VR-ko jako dětem nebo minimálně jenom na chvilku, protože oni potřebují jako trénovat ten zrakový aparát. Jo. Hmm. A ne, aby si jim jako tohle to cpal. No a tohle je řešitelné. A to tím pádem ale bude to samý i s nějakým tabletem nebo televizí, že jo, když budou koukat furt jenom do tabletu. No jasně, nesmí to dělat moc dlouho, jo, ale tam aspoň pořád se můžu občas někam podívat, jo. V těch brýlích to je v pytli v tom, jasně, že jasně, jsi právě fixovaný, jo. No a to je to, co jsme se bavili o tom light fieldu. Jo, prostě to, jak jako display zobrazuje, to generuje to světlo, které ti jde do oka, je jako strašně nepřirozený. To je, prostě jsou rovnoběžný paprsky. Mm-hmm. Takhle to v tom reálném světě není. Když se prostě tady díváme, tak ty paprsky přicházejí ze všech směrů. Jo. A to nám umožňuje jako za ty věci zaostřit, vidět je v té vzdálenosti, vidět ty věci jako rozmazané, je tam ta paralaxa, tohle všechno vzniká tím, že ty paprsky nejsou prostě rovnoběžný. Ale jako současná technologie, jakákoliv, televizní, prostě displejová, umí dělat jenom ty rovnoběžné svazky. Mm-hmm. Jo, každý ten pixel prostě vygeneruje paprsek s tou barvou. Jo. A rovnou vlastně tak, který jde prostě. Jo. V podstatě vlastně jakoby dělá 3D, teda dělá 2D fotku jakoby toho, tak, jo. 2D zobrazení. Vlastně ale ta vlastně realita tam to prostě lítá všema směrama. Jo, takže to, co ty potřebuješ, abys mohl jako ostřit, vidět ty věci tam, kde jsou, a neostřit vlastně na ten displej je, aby tam byla nějaká technologie, která umí vygenerovat ty paprsky tak, jak přichází z té virtuální scény, jak by přicházely z té reality. Jo, a tomu se říká light field, téhle technologie. Mm-hmm. Je to... A ta už existuje? Ta existuje, ale je... Vlastně, když se budeme bavit o holografii, tak holografie není nic jiného, než jakoby metoda, jak generovat light field. Mm-hmm. Ale můžeš samozřejmě ten light field generovat různýma způsobama. U té holografie prostě je to nějaká interference v odrazu světla s nějakým laserem, kterým to osvětluješ, proto je to monochromatický, třeba jenom zelený, nebo jenom červený, nebo já nevím jaký, jo. Ale mohl bys mít nějakou, a to existuje, prostě nějaký buňky a v té buňce umět řídit jako směr toho paprsku. Problém je, že potřeba, ty buňky byly strašně malý a je to jako hrozný množství dat, jako hrozný. Jo? To je vlastně jako na kvadrát. No. Nebo spíš na víc kvadrátů. No. Jako, no, protože vlastně chápu. Každá tam může mít jako, že jo, polokouly všech možných jako stavů. Nejdamentná barva. Jasně. Jo. Ty jsou to jako šílené množství dat, který buď musíš mít jako spočítat, nebo když budeš mít nějakou jako light fieldovou kameru, tak je musíš mít jako nabrat. Takže dneska jako vlastně neexistují moc jakoby pohyblivý tyhle věci, že to umíme to zatím jako na statických obrázcích poměrně jako, jo? Už je to ve stavu, že to umíme na statickém obrázku. No. Že uděláš jakože fotku, ale ta fotka vlastně
v podstatě ty, když se teda tím pádem na takovouhle fotku podíváš, tak ji vlastně jako vidíš 3D? Nebo? Jo, vidíš ji tady rozměrně. Aha, že jako umíš vlastně zaostřovat to. No a dokonce je to tak, že když se podíváš takhle, tak jako by vidíš, jako kdyby to byl výřez do reality, že jo? Protože tam ty paprsky přijdou i ty... I ty z toho boku, jako. No. Aha. To tam funguje i ta paralaxa, znáš, uděláš tohle, tak opravdu vidíš, jak se posouvají ty... Jo, to tam všechno je právě. A proto tam těch dat je hrozně moc, že jo, schovaných. Ve skutečnosti jako, jo, protože těch obrazů vlastně je tam jako strašný množství, že tam jsou ty obrazy, jo, když si to představíš, tak tam jsou vlastně v každém bodě na té půl sféře vlastně ten obraz umíš zrekonstruovat, že jo, z toho. To je hustý, no. No, ale to znamená, jako kolik těch dat je, a teď si představíš, že to měl ještě dělat třeba 60x za vteřinu, že jo. No, takže to, tohle má řešení, ale je to jako složitý. Jo? Ale existují jakoby experimentální systémy, které třeba jako už to umějí i v pohybu, že třeba řeknou, ne, my to neumíme každý stupeň. My to třeba umíme po 5 stupních, jo. Ten light field, jo, nebo něco takového. A jsou takovýhle... Což by jako ve finále asi jako bylo lepší, jo, než nic. Jo. Ono třeba i u toho oka, zase ten náš zrakový aparát není tak dokonalý, takže třeba se ví, že jakoby, pokud máš třeba jako 25 úrovní vzdálenosti generuješ, tak už to není schopný ten mozek jako rozlišit a funguje to bez problému. Jo, že tam může nějaká komprese tohoto typu, že to nemusí úplně spojitý, pač to naše oko není zase tak dokonalý a ten mozek taky je schopný ty informace zpracovávat jenom jako do nějaký úrovně. No to jsem chtěl říct, že tím pádem, že náš mozek musí tohle všechno nějaký zpracovávat, a proto taky to nedělá, že jo? Že on, no, jako, jasně, on vypouští vidíš, spoustu informací. Ty že vidíš jo? Dobře, prostě ve skutečnosti vysokém rozlišení vidíš, že nějakých, proto se dělá to, čemu se říká foveated rendering, je vlastně jako rendering závislý na vzorném poli. No, jo? Protože to vysoké rozlišení my vidíme jenom asi v 5 stupních, pak to jako klesá a naopak třeba pohyb tady registrujeme hůř než tady. Jo? Takže ty si všimneš rychlý změny tady a tady si zdaleka tolik nevšimneš. A tady si naopak všimneš jako v obrovských detailů a tady skoro žádně tyhle vidíš. Že ten mozek jako, ta neuronka naše jako hrozně kompresí ty data. Jo? To kvůli nějakým predátorům ty potřebuješ jako být okamžitě. To znamená, že někdo běží z boku. Přesně tak, ale už tě úplně nezajímá. Jako jestli, co to je, že jo? Ty si tam přesně tak, točíš. No, jasně. Takže, aby jsi to vůbec byl schopný zpracovat ty data, tak je tam hrozně moc takovýhle. Když se pak využívá v různých jako... Tohle je vůbec zajímavý téma, mimochodem, jako když mám toho. To je teda fakt jako síla, no, ale tak tím pádem je otázka, jestli teda, protože já jsem chtěl jakoby doříct to, že já jsem opravdu si s tím hrál už v těch 90. a máme vlastně, ty krása, to za chvíli bude jako 30 let. No, vlastně, no. 30 let to bude a prostě pořád tady vlastně jako to VR není. A teď je teda otázka, jestli náhodou tohle není ten důvod, jakože vlastně jako dokud nebude ten light field, tak... Určitě je to jeden z důvodů, proč ta adopce je problematická. Protože jak to VR-ko funguje i v těch nejdražších systémech, jako jsou HoloLens, nebo třeba ty Pročka a to, pořád jako nerespektuje tu, jak fungujeme jako biologicky. Hmm. Jo? Protože udělat to je hrozně těžký. Jo? A tohle bude ještě trvat. Jo? Tam prostě nejsme ani výpočetně, ani neumíme ty data přenést tak obrovský, neumíme to dobře zobrazit. Jo? Jako jsou nějaký takovýhle jako experimentální displeje, který to umějí, ale jako já bych řekl, že od lightfieldových displejů jsme třeba 5-10 roků. Ve VR-ku. V AR-ku je to ještě horší. Mm-hmm. Tam je jako... Rozumíš, tam je třeba problém v tom, že když bys chtěl mít to průhledový AR-ko pořádně a velký fou, ten zorný úhel, bys třeba potřeboval jakoby tam dokázat dostat v optiku, že jo. Aby, protože ty máš jako malý displej a potřebuješ to jako roztáhnout, že jo. To, co dělá VR-ko. No jo, ale jak to chceš udělat, když ten potřebuješ, aby si jako ten přicházející obraz tím nedeformoval. A ne přicházející obraz nějaký kamer, který nakreslíš na nějaký displej, ale ten přirozený, co vidíš. No, a to teďka neumíme udělat. Jo? Existuje teďka jako velký boom něco, čemu se říká jako kvantová optika. To jsou ty metamateriály, že prostě na atomární úrovni na povrchu máš nějaký struktury, které se nějak chovají. Takže teďka třeba je velký hit, že jako umějí vyrobit optiku takovýmhle způsobem, která umí jakoby změnit prostě lom jenom určitý frekvence.
Takže ty bys potom mohl udělat takovou věc, že bys udělal jako bandpass filtr, že bys vlastně jako přicházející světlo z něj nechal procházet a odřízl bys si z něj jenom třeba tři konkrétní RGB frekvence. Pak bys si vzal ten RGB laser, ten bys pustil do toho světlovodu, před něj dal tu kvantovou optiku, která by uměla naopak udělat lom na těchto těch třech frekvencích a všechno ostatní pustit bez toho, aby to ovlivnila a to dostat do oka. Tak to je způsob, jak udělat velký fauna jako v průhledovém AR-ku s kvantovou optikou. Problém je, že dneska jsou nadšený, když v laboratoři vyrobějí čtvereček, rozumíš, centimetr krát centimetr. A teď to potřeš jako vyrábět ve velkým to nějaký rozumný peníze, že jo? Protože tam jsou nějaký atomární struktury na povrchu, který se takhle jako chovají. Takže jenom abych to chápal správně, tak jde o to, že tobě jde vlastně zvenku, že jo, světlo v RGB spektru, no. A jakoby to očurání toho je to, že ty si vybereš nějaký... Tři úplně úzký frekvence, který si nevšimneš ani, že tam chybějí. Jasně. A ty vlastně promítáš jakoby zrcadlovým efektem na to v těchto těch frekvencích v obraz, který ty chceš. Který optikou zvětšíš, ale takovou optikou, která všechno ostatní pustí a jenom ovlivní ty tři frekvence, které si tady vepředu zaříz. To je totální sci-fi. Teda, jako. Ale šílený úplně. Jo? A to je přesně důvod, proč a díky těžký. Tomu ty potom jsi schopný vlastně jakoby překrejt ten skutečný svět tou virtuální realitou. Ve širokým zorným poli, že tam můžeš nacpat nějakou optiku, která ti to jako něco s tím udělá. Jo? Ale říkám, to je, prostě se tak bavíme o jako optických materiálech, které jsou v laboratoři. Jo. Takže tam... To je z toho důvodu, já nečekám nějaký velký zázraky od Apple, protože prostě ten Apple nebude mít jako... Jo. Co se týče těch technologií, tak jsou na tom všichni plus minus jako stejně. Jo. Někdo předběhne jako třeba o rok, jo, nebo tak, ale tohle se bavíme o něčem, co je třeba 10 roků. Jo. Takže jo, jako víme, že to nějak bude, ale je to těžký. Vůbec to vyrábět, jo? Protože tam se jako blížíme tomu, že tyhle ty materiály, ta kvantová optika, se vlastně bude vyrábět jako fotolitografickou cestou. Podobně jako čipy. Mm-hmm. A jestli vezmeš, jakou vlnovou dílku má světlo, já se bavíme jako o nanometrech, tak jako vlastně teďka se blížíme u čipů k tomu, co budeme potřebovat v litografii v kvantové optice. Mm. Jo? Jasně, jo. No tak ono samozřejmě tam i narážíš na to, že ty čipy se dneska dělají laserem a samozřejmě laser je optický jako paprsek. A to že? Je samo o sobě jako hrozně složitý. Já myslím, někdo jako tady třeba z diváků ví, jak se dělají ty moderní čipy, ale to je jako úplně šílený, že jo. Tam prostě potřebuješ jako ultrafialový laser a měl dost velkou energii na to a měl dost krátkou vlnovou dílku na to, aby si udělal takhle jako malý cestičky. To jsem zrovna chtěl říct, že, no, že právě tam budem podle mě narážet na to, že ty když budeš chtít udělat vlastně jakože takovýhle čip pro optický spektrum, tak to znamená, že budeš muset jít podle mě až na nějaký, co to je, rádiový vlny jsou zatím, nebo mikrovlný, ne? No, to je obráceně, spíš gamma, jo? To se jdeš úplně jo. Tohle, to, co se dneska dělají čipy, je ultraviolet, to znamená, musíš být ještě jako... Musíš jít ještě, na kratší, ještě kratší a to, no. No a teď je ale problém, že normální laser, že jo, jako ti vzniká tak, že je nějaký jako rozdíl mezi vybuzenýma a nevybuzenýma elektronama. A ta vlnová dílka je daná tu energii mezi těma hladinama. Ale takovýhle jako hladiny nejsou. Takže ten ultrafialový laser, který používá třeba to ASML, to není jako polovodičový laser, nebo prostě chemický laser. To se dělá úplně jako šíleným způsobem. To se dělá tak. Jediný způsob, jak to udělat, je jako elektromagnetický kolaps. Takže oni vystřelují měděné kulečky do vákua, který zasahují nějakým laserem. A ty kuličky, když se jako zhroutějí, tak vyšlou záblesk, ta plazma. A to je laser o té vlnové dílce, kterou potřebuješ. A potom, jako, abys tohle dostal na ten čip, tak to zase nemůžeš poslat normální optikou, protože to by to zničilo. Takže máš jako ultra přesný zrcadla, který mají prostě povrch třeba na pár atomů jako přesnej, který zaostříš. To produkt tohleto, a teďka tu kuličku musíš trefit jako třeba, nevím, tisíckrát za vteřinu. Měděnou, kterou vystřeluješ do vákua. A produkt tohleto, tenhle záblesk, zavostříš na ten, na to, kde se dělá ta vrstva, rozumíš? Takže jako ten stroj, který vyrábí ty čipy, stroj jako přiveze asi 10 Boeingů. Jo, jak je velký. Teď tam musí být jako hluboký vákuum, že jo? A napájíš to prostě elektrárnou. Jo? To je, proto je takový problém postavit novou fabriku na čipy. To není jako, rozumíš, něco, co by se jako... Hmm.
No a teď se bavíme o litografii jako pro tu optiku kvantovou, která bude potřebovat ještě kratší vlnové dílky. A přitom jako víš, že ten laser vlastně jako vlastně udělat nejde na těch kratších vlnových dílkách, jo? Takže potom už ti zbývá ještě jako buď další možnost jsou nějaký jako urychlovače. Že je pravděpodobný, že třeba abys jako dělal tu litografii pro tu kvantovou optiku na těch krátkých vlnových dílkách už ti nepomůže ani ten elektromagnetický pinch a budou už muset to dělat jako na urychlovačích. To budeš muset bombardovat nějakýma svazkama jako s urychlovačem. Jako v CERNu to budeš muset dělat. Jo? Tak na začátku možná v CERNu ten urychlovač bude moc být jako malý, jo? To nebudeš potřebovat jako 20 km v okruh, ale i tak budeš muset postavit prostě urychlovač, jo? Nějakých svazků. Jo? To je psycho úplně. Nejspíš budeš bombardovat, já nevím, nějaký terčík neutronama a tím produktem budeš svítit potom na to. Jo, ale prostě takže je to jako brutální, no. No, to se obávám, že asi bude víc než 5 nebo 10 let, teda, když to tak poslouchám. Tam je, víš co, vždycky ještě problém v té ekonomice toho, jo? Že prostě jedna věc je umět to udělat v laborce a druhá věc je umět to udělat tak, aby to vůbec bylo jako prodejný. No, economy of scale, no. No, takže z toho důvodu jako nečekám nějaký úplně ultra zázrak v teplu, protože prostě ta složitost toho, u toho průhledového arka je prostě gigantická. Hmm. Jako, jo. Hele, ještě ten light, jak jste říkal, light field, tak když jenom trošku jako odskočím do Tesly, ke který se potom dostanem, tak jestli to správně chápu, tak třeba oni mají vepředu 3 druhy kamer, mm-hmm. mají jako vlastně fisheye, že jo, mají no. nějaký jako standard a pak mají vlastně nějaký, jako nějakou na dálku. Tak chápu to správně, že kdyby měli vlastně kameru, která umí field view, tak vlastně, nebo jak jsi to říkal? Light field. Která umí vlastně light field, tak by stačila jedna? Ne, já si myslím, že v tomhle případě ne. Tady ten důvod, proč oni to dělají takhle, je rozlišení. Prostě ty potřebuješ mít hodně těch feature points, aby ses určil dobře. A když budeš mít jako širokou úhlou kameru, toho vidíš kolem se hodně, ale strašně tlačíš na rozlišení, speciálně v těch krajích, kde ta deformace je velká, vlastně jako ty feature pointy už moc nepůjdou použít. Mm-hmm. Takže budeš kombinovat prostě nejspíš jako nějakých víc kamer, který mají poměrně jako dlouhou optiku s nějakým, aby si prostě dokázal brát feature pointy jak na blízko, tak na dálku. Mm-hmm. A druhý problém, který tam je HDR, jako High Dynamic Range, jako jasový rozsah. Mm-hmm. Prostě speciálně to auto, když třeba vyjede ze stínu do světla, tak by se mohlo stát, že se úplně ztratí, protože přijde, jo, bude, ta kamera bude přesvícená, ta uzávěrka, jako bude, jo, jí to bude trvat, než to zavře. Tak se to pak dělá tak, že třeba máš jednu kameru, která je hodně zavřená a jednu kameru, která je hodně otevřená a mícháš z nich obraz. Jasně, no. Jo, že já bych čekal, že něco takového tam bylo. Což v podstatě, taky. Že jo, Apple, když fotí, tak to dělá tak, že udělá několik fotek. S různýma těma. Ale ty tady potřebuješ být jako rychlej a no, naraz, jasně, takže budeš mít víc kamer s různýma uzávěrkama. Jo. Že já bych čekal, že i tohle tam dělají, že budou mít jako ty různý kamery, různou uzávěrku, aby se vyhli tomu problému právě, že jsou jako oslněný. No a teda, co říkáš prostě na tu metu, jako co oznámila, jako... Myslíš říkat to pročko, tu Quest Pro? No, to je takový, jako, jsme se bavili s kamerám, jako zvláštní, jako do jistý míry. Já třeba nechápu, protože tam nedali strukturální senzor do těch brýlí při té odstraně. Jako to, co mají HoloLens, že mají jako opravdu jako integrovaný real-time 3D scanner v sobě. Jo, jakože nějaký LiDAR nebo něco takového. Jsou různý ty metody, jak to dělat, ale jo, že vlastně při téhle ceně mi to tam jako šlo dát, jo, že mě přijde ten Facebook jako úplně neví, to je jak ten Microsoft, oni prostě nevědí, co dělají pořádně, jo. Oni nevědí, jestli dělají brýle, který jsou jako že je bude použil někdo v průmyslu, nebo jestli to je jenom pro vývojáře a od toho se odpíchnou potom hráči na nějakých levnějších brýlích. A zase na to, že to je pro vývojáře, to je jako strašně zavřený. Že co kluci, co už to mají, tak říkají, že se nejde, jsou schopni tak žádným datum rozumně, jako tě bro, jo. Že prostě je to takový... Já myslím, že oni se potřebují rychle pustit ven brýle, než přijde Apple s ničím, jo. Že to je hlavní důvod. Jo, že... Jako, protože ty brýle samé o sobě jako nejsou špatný, jako hardware, ale... Takže teda tě tím pádem jakoby typuje, že by příští rok třeba už mohly být, jo, ty brýle od Apple? Jo, já si myslím, že budou. Začátkem příštího roku první, druhý kvartál. A myslím si, že to bude spíš podobný tomu, co má teďka Meta. Odhaduju. Jo, ale jako ten levnější model, ne ten Pro, ale...
Ne, já myslím, že to bude spíš, protože Apple je drahej, že to bude spíš odpovídat tomu, co je to pročko. Jo, že to možná Apple první udělá, jako, a což by dávalo smysl, že by to udělal jako pro vývojáře zatím, ať oni si jako... No, já bych řekl, že to bude... Já si myslím, že to, jak jsme se tu bavili o té kombinaci těch hybridních, těch, že to je jako všechno strašně vzdálená budoucnost, že to, co z nich vypadne, budou jako... spíš něco jako Apple TV, Braille kombinovaný s nějakýma fitness aplikacema a hrama a jako uměleckýma věcma a muzea a edukace a tohleto. Bude to krásný bílý, jo, lehký. Ale v podstatě to bylo jako VR Braille od Mety podobný s, jako s dobře zapojeným ekosystémem Apple. Prostě, jo. To bych čekal, že něco takového to bude. Jo, jako rozhodně nečekám, že přijdou jako Ray-Bany, které budou fungovat jako venku a bude to dokonalý ARko, to ani náhodou. Jo. Ne, to ne, to je jako jasný. Jo. Prostě. Jo, něco, takže já čekám něco takovýhleho. Jo. No OK, hele, to je strašně zajímavý, ještě nás čeká tyjo, Tesla umělá inteligence, ale musíme to fakt rozdělit, takže... Ještě jsme se dostali k těm vojákům vůbec, že? Nedostali jsme se vůbec k vojákům, tyjo. To je pravda. To by možná teda... No ale ty stejně o tom nesmíš asi moc mluvit, ne? Nebo... Ne, no, tak můžeme říct ty iWASy, že jo? Můžeme mluvit o těch iWASech. Vlastně to, co americká armáda nasazuje, má nasazeno asi 5000 kusů, jsou vlastně převlečený HoloLens 2. Jo, jasně. A do roku 25, jako by chtěli, nebo po roce 25 by chtěli mít vybavený vlastně všechny vojáky takovýmhle systémem. Ty kráso. Takže vlastně to je ten prostě deal, co udělal Microsoft s tou armádou, s tím jako strašně bojujou, protože samozřejmě tam je jako hrozně moc problémů, které jsou ještě jako specifický. Pro tu armádu, jo, že třeba jeden z problémů, jako jich banálních, ale ve skutečnosti jako hrozný problém je, že v nočním viděním je vidět, jak tě to osvětluje tvář. A teď je otázka, co s tím, že jo, jako, jo, protože... Že oni svítí potom na tom nočním vidění ty vojáci, no. Že, a teď, když je zavřeš jako ty VR-kový braille, tak se pod tím budou potit, když se to rozbije, tak budou prostě úplně oslepený, že jo, takže mají teda ty průhledový, jako jsou HoloLens, no ale zase skrz ty displeje, jako je vidět, jak ti to svítí prostě do toho na ten obličej, že jo. Teďka, jak to světlo jako odříznout, aby nevycházelo ven a přitom se jako neodráželo, že jo, protože se neuvidíš nic v těch displejích, jo, je prostě obrovský problém. Jak vůbec jako v tom něco upočítat, ani by si nesvítil jako v termovizi, že jo? Aby si jako nezahřál ty brýle natolik, že budeš jak světluška se jako v infračerveném spektru, jako jo? Teďka řešejí, že vlastně potřebují velký field of view na infračervený jako vidění, jo? Že to má nějaký infračervený senzory a nejenže ty HoloLens jako takový mají relativně malý fou a ty vojenský HoloLens teda mají jako zdvojnásobený to fou, že tam mají těch laserových projektorů jako dvakrát tolik, ale problém je v tom, že ty dobrý IR senzory, co se dneska dělají, jsou primárně pro ty řízené střely. A ta řízená střela potřebuje mít malý zorný pole, aby nic jiného nerušilo, viděla ten motor. Že když namontuješ takovýhle senzor na brýle, no tak vidíš jenom ten malý úsek. Takže tam musíš jako namontovat X a pak to nějak sešít, jo. A teď máš úplně ten samej problém, jako jsme se bavili o tom, když použiješ ty obraz z těch IOTR kamer na ten inside out tracking pro to vidění těch věcí kolem sebe, tak ho musíš nějak sešít, že na jiných místech. Tak teď máš ten samý problém, že máš jako hodně IR kamer s malým zorným polem, který potřebuješ jako sešít, aby jako voják viděl široký zorný pole v infračerveném oboru. Jo. A takovýhle jako tam jsou problémy. No. No, tak oni podle mě si to teďko jakoby budou asi jenom testovat. A oni mají naplánovaný verzi 1.0, 1.1, 1.2, jo? Takže oni vždycky vyjde nějaký článek, jak to jako nefunguje, ale potřeba si uvědomit, že prostě je to složitý a že jako těch iterací do toho roku 25 bude několik spousta. Jo? Takže to ještě jako, to je jako když byly první ty F-35, v 22, jak furt někde psali, jak to padá a nefunguje, no, protože to je... Fly by wire. Strašně složitý letadlo, že jo, to je spíš jako počítač s křídlama než letadlo, že jo, a jako tohle celý prostě rozchodit je to samý, no, to je stejný problém.
No, ale tak to, jako, hele, to speciálně teď, jako v této napjaté době, si myslím, že do toho budou pumpovat prachy. Jako jo, hodně, já myslím, že to je jako budoucnost, tam jenom prostě ty věci jsou jako hodně složitý a spousta těch lidí, co o tom i jako píše, si vlastně vůbec jako nemá šajna, jak ty věci jsou jako komplikované, to se tam všechno jako musí vyřešit, jo, za problémy. A to je i s tím trackováním, vlastně s tím IoTRkem, prostě je velký rozdíl, když budeš hrát tady nějaký místnosti na questu, kde jako nefouká vítr, nehybu se listy. Jasně, no, jo, je přibližně stejné osvětlení, no tak to bude fungovat hezky. Ale udělej si inside out tracking, který ti bude fungovat v prostředí, kde prostě... V buši, ty jo, nebo... Za prvý ta zeleň je takový jako jedno, tam šum, tam nejsou žádný ostrý hrany, který by ses jako snadno chytil. Takže obecně v tom najít nějaký feature pointy je mnohem těžší. A teď se zafouká i trošku se to hejbe, že jo. To je problém s tím AR cloudem, jo. Jako je to hezký, ale představ si, že ti napadne listí na podzim nebo na sněží. Jo, tak najednou vlastně ten AR cloud vypadá úplně jinak. Takže to není jenom, že to jenom zmapuju. Bude jako podzimní verze, zimní verze. No, a musí tam nějaká heuristika, jo, nějaký AI, který z toho jako, jo. Jo, to prostě ono to vypadá jako vždycky hrozně všechno snadno, ale potom, když se na tím jako zamyslíš, tak to jako moc jednoduchý není. Jasně, jo. No ty kráso, ty jo. No hele, jak říkám, no, to bychom se tady mohli bavit hodiny a hodiny, takže budeme to muset fakt rozdělit, protože chci jako probrat tu Teslu a toho Tesla bota, tak to si necháme na příště. Takže já bych každopádně jako poděkoval za tvůj čas a doufám, že divákům se líbilo. Určitě napište do komentářů a jestli se video líbilo, dejte like a odebírat. No a já tobě díky dneska ještě jednou a uvidíme se v pokračování druhé části, tak můžete se těšit. Tak. Ať vám to proudí.